My tam. To s těma štěpkama, už jste to odvezli, nebo ještě někde stojíte? Počkej, někde, že mi to jo, stojím. Kurva, jsi tak. No, dobré, už jdeme, Kubert. Aha. Už jdeme naživo. Budu mít jednu klánu. Tak, tu livestream je z Respalo, dneska trošku slavnostnější. Včera tomu bylo 8 let, co vznikl server náš je z Respalo, tohoto jména teda. Ono pár měsíců ještě předtím byl takový jeden server, ale ten se jmenoval jinak. Je z Respalo, vlastně funguje od 3. dubna 2012. Bylo včera, vidíte, máme i nový znak, který jsem postavil na facebookových forech. Tady vidíte i na pravé straně obrazovky hore, i na úvodce. Pak mi se vám líbí náš znak, 11 sledujících, tak to lidi napište. Ne, to je. Jestli se vám líbí náš znak, nebo jestli tam dobrý, tak. Tady lepší nebo horší. Dobrý. Rád, to tam možná dáš celý, ne? Nebo ne, bude to koukat z něj, ale... To dej na půl. Počkej, jak se to od to... Budeš mít dlouhý návod? Celý to tam nedává, jak to mě rozbije. Musíš je zopatrně, no. Ale, no, dobře no, tak jo, ale... Neručím za to. Jsem slyšet? Přijďte mě. Jasné, jasné. No. Víc je to blíž k tý širší... Tady, když tak se nás sledujete na streamu... Napište, jak jsme slyšet, minule byly problémy, trošičku s tím ozvučením, takže doufám, že mě slyšíte, a slyšíte i ostatní. To nezvedneš. Napište, kdyby bylo někdo v pořádku, a zvuke. To nedáš. To je fakt pro klidný lidi tohle, no, tady ta práce. Takže já to... Uha, v reálu jsem to robil, ale toto je... V reálu je to pohodka, no, ale tady ta bugeřina, to je rozdíl. No nejde tu bugeřinu, ale ty ťa rozmeci. Tak, dneska uvidíte šepkování, těžbu opět dřeva, jakož nám stále na sedu je zima. Řádí nám zima, zase padá sníh po týdnu. Doslova minulej stream, jste viděli, že padal sníh. Předtím celý týden, co se hrálo, nějak nepadal a zrovna před streamem začal znova padat sníh, tak si užijete zimy do sytosti i dneska. Odpočinek od polních prací, do nás zasedovala minule. To i tomu výročí nevyšlo, že nevidíte polní práce. Nevadí, myslím, že i dneska i těžbu dřeva nebo štěpkování. Část lidí bude vozit štěpky, budeme štěpkovat. A část bude vozit klády do obchodu, prodávat. Ty to hrabe, René, nebo co? Jo. No. Nechce se to ani hnout. Měl si tady věc normálně tady hned, nemusel se do toho kopečka úplně zajíždět. No to ti další nespasí to. To si vem normálně řetězy na tu jifu. Koukám, že Miro zase nakládá, tak potom když tak by vám ukázal třeba i štěpkování. To nějak dostřídalo. Nej, zmutý se jak jdou to na polky, obo to je. Pak jste měli taky jiný záběry. Chceš to na půl teda dát, jo? Máme super, super novej, vidíte Urala, který s návěsem. Nový stroj, který nám pomůže v těžkých podmínkách, v Sibiře. Vole, to je... Tady to vypadá. Tady jako na Sibiři. No. Takže není od věcí ten Ural.
To je náš nový mod. Free mod. Jdeš kam, Krejcaku? Jsi naloženej. Už jsem plnej, no. Jsem plnej, no. Tady mod dlouho nepobyl teda. Jinak, až tam budeš, potom tu IFO, já tam jdu taky. Počkej, F. Je, no, kolik vás? Kam to vykládat? Bo Fando, ty už to vykládal? Tam máš, to prídeš do tej ony, tam jako ten on je, naložený paleťák. Tak tam, tam je Traeger, jo? Tam uvidíš Traeger. Dobrý, dobrý. Nebo je tam i Štefan, to ještě ty zrovnám kabínu. No, děkuju. Nevidím, popíšu. To už je docela nízká, roko. Zahrabeš, já si trošku do tebe strčím, jo? Děkuji. A zkus to příště vzít mě tady hned rovně dolů. Pozor, tam jsou ty toho, aby se nezapíš, tady jsou ty... Spadne to na druhý straně. Vidíš ten kolík je tam. Sraží zepředu teď. To je rychloskácení, co? Miloši. Tak šíje se tu pak chytám od ty pařezy. S tím zara děláme, ty tady budou, no. A já to musím ještě řezat na nákon, aby to padalo do toho lesa. To točíš někde, René, jo? Já to. Dobrý, že to sežere i ten, co nespadne. Dobrý. To je dobrý, jo. Jeden si ber, jde spasí to tykon za neprázd. Mám 13 sedující. Budem muset potom týden na ozdravu. Co nás sledujete? Ondra Czman má zdraví první. Tak já to rozpadám. Máš celý těch určitě pište, sledujte trošičku. Já jsem je napůl tam ty, potom ty. Ano, to ještě není, ne? K 8 letům výročí založení Redic serveru je zrestalo. Já nevím, kde je půlka, ale... Já ti to na tu štěpku natáhám dolů, abys tam to tam měl potom níž, jo. No, máme času dost, než oni se vrátí. Přemýšlím, kdy tam je. To jsem těch stromů nadělal nějak moc. Měla se zase. Tak pojď nakládat, Miloš. Ale jak leží pěkně do lesa, to mě baví to kácení, to je pohoda. Tak jim... Já hledám teď cestu k tomu. Ale já si musím jít tady, že jo? Jo, jo, tam. Já jsem blbě odbočil, já jsem neodbočil. No akorát tímhle tím návěsem tady budeš muset, tady jsou docela rohový ty 90 zatáčky, takže budeš muset nějak tam... Co tam zaseknu, no? No, budeš... To je lepší si vzít jiný stroj, nevím, no, zkus to tam nějak se otočit, nějak, no. Ačkej, to není na mě. No, vymyslet jinou cestu, no. Nevím, no, možná, že by to šlo z druhé strany nějak přijet. To pole. Takže tam je hrabe, jo. Tady i jednička, tak na to pole nevězdí, nevím, jestli tam není něco zase týho na té jedničce, tak. Ale jinak se tady dá, věc. Možná, jestli by to nešlo třeba z druhé strany. Kdyby tam někde nezůstal, no. Ze spoda, no? Jako když to přejedeš, tak od toho jedničkou, tam je nějaká polňačka. Tak už koukám, že píšete mě, se to trošku seklo. Zdravím Zdeňka Karola. Karola, Zdeňka Karola. Hezký večer, oslavenci, zdravím všechny zúčastněné, dneska vše v pohodě, obraz i zvuk. To jsem rád, že oproti teda minule jsme měli technické problémy. Na 150. To je dneska vás, máte nějak špatně slyšet, doufám, že se začne teda zakřiknout. Že to je v pohodě, že nebudou žádný problémy, aspoň k včerejšímu výročí, že ten live stream proběhne bez technických problémů. Zatím dobrý, děkujeme, Zdeňku Karoli. Nebojte. Ty vole, já jsem si dal přímo na to. Já jsem to neplatil. Pojď. Je to to normálně s tím vykladáme. To je pojď. Je. Říkám, s tou 150 je to možná šlo líp. Sice bys to dělal asi po jednom, protože to má malý ty vidle.
Ty jsou pro tebe, krejcárku, tyhle. Ono s tím, je to zase co tebou hrne. Tak já si jedu sežrat. Počkej, já tě stáhnu tam v drobení, já vemu tady ještě. Těma kleštěma se to bere. Já vemu ještě tuhle, šáhnu. Ty vytahni z toho lesa. To nechci tady prodávat, pando. To je prodej. Počkej. My musíme do skladu někam. Tu to máš. Jo, že tady to je trajgl špatnej. No, ono to prodává. Tu. No, no tak musíme jinam. Tu. Ukáž mi to. No, tady. Protože ona je malá cena, ty bychom na to moc nevydělali. Tady, že jo? No, tu to tady. Tu máš, alebo tam. No, dobrý, tam, tak hele, až tam budete, tak vám ukážeme, jo? Tam to je prodej. Pojď sem, pando. Dole je pod. Tady, jo? Jo. Tady je sklad, no, že tak pak byl poprvý, bude no. Větší cena, se může převážet tam, ale bude lepší to uskladňovat, protože ta cena, koukám, ona není moc veliká. Tak jsem byl poprvý. Jo, když docela teplárné, no to je, co to je tady to v pekařské vzávě. Dělavství 401, no. Teplárna MTS má 489, no. Mám tady docela forku, ty krát, to ani neutáhnu. Cena stoupá, tak bychom prodávali později. To budeme vozit sem, jdu. Pirené musím ukázat, Pirené. Já už jsem tam byl, tam, kde stál, ano? S ním cvičíš? Ty vole. Jsem si nabral moc velký sousto, to neutáhnu. Zdravíme i Matěje Grubra, který stráží se v Rubci. No, tak tady nebyl ten sníh, tak to urvu a takhle. Už druhý stream dřevorubci, já pevně doufám, že příští live stream příští sobotu už bude z jarní prací. Já tam mám zase ten pařes, ty vole. Normálně to... Myslím, že už bude. Vem to se zvoná s těma věděm. Zimy, jsme v druhé části zimy, takže tak jeden, doufám, jedeme do kloji. Takže to není populární dřevarství. I minulý stream měl horší sledovanost. Stýmy v polí, dál se to čekává. Když se někdo povedlo vytáhnout. To víš, už jedu, podívej se. Třeba s tím moc netáhne. Jako pán. Je pořádnej klacek, no. Tady někde ti to dám, tady nějaká jámo, tyjo, co tady je. Tak až se to rozjede z kopce, tak už mě zastavíš, až dole z potoce. To půjde furt. Tady ti to dám někde. Živbe. Tak. Jasně, já tedy jdu nasvačit rovnou. To otočíš, tak mám sežraný. Právě, volá se s tím sedu takovou dobu a... Zdravím Romana Pruska, nazdar kluci, přejem vám čo najviac odběrou, tak na zdravíčko, mám pivčo, logo je fajn, děkujeme, taky mám pivčo, tady mám... Požer tady ty odřezky, tady toho kluci asi mají. Vyslavím. No jo, už tam jsou vám, já myslím, že jsou do koleje ve sněhu nejdřív. A nevím, jestli to nejde Mira nakládat, jede, ať mu to nesežeru z toho. To on asi nechce, to se nebojí, no. No, to je... Ty si imaginárně vypnout. Na zdraví a na další léta je zrestaný. Chceš další despacito? Ne. Řeš mu, protože až přijedou, tak já je rovnou naložím, já jsem plnej štěpky. Takže oni přijedou a rovnou pedou zpátky. Tak já ti tady dám ještě tady dvě, mám pro tebe a pak zbytek dám jeho. Se nám ozývají tradiční návštěvníci našich live streamů, jsme za to rádi, že se vracíte na live streamy, jak Gruber, tak Karola. Super. Jsem byl dodívej, jak to do něj rychle flusne a je to, může jete se znova. Šup. To je fakt kouzelný stroj, ty vole. Ani vydržování, jedem. Přijedu a jdu. Tím se plní normy tímhle, jo. Takže bych si to pořídil do singlu taky? To už ten dávno máš mít. Jo, mi ty stromy zase požral, já se s nima dělám. Klidně Ferik může jezdit s nima, ne? Odvozu, nebo ne? Ale jestli to, tak... Si myslím, že možná jo, že by se to uživilo. Tady je to ještě jeden plný vlek. Štěpky odvážili, no to jde lehce šepkovat a vozu máme málo.
Lidně, když si toto, můžete to tolik pokácet a třeba dokácíte, tak sem tam nějakou... Já bych řekl, že to budu stíhat obojí dvojí, no, i pro ten štěpkovač, i pro, no, i pro kluky na to, no. Až se rozjedete a už budete vědět, kam jezdit, tak to půjde rychlejc. Ono, teď jste se tam zasekli, jak jste čekali, kam to vozit a tak... Tak já zkusím jednou odjet. A mě to kácejte tak, aby se to stihlo našipkovat nebo odvíjíst. No jo, teď tady mám jenom nadělan dva stromy, takže v pohodě. Tam to zbytek si žral. Ten štěpkovač to si žere hned, to jako... Takže, kam se vozí kladím? Na pilu? No daj usaj tam, kde jsou oni, aj na pilu. Na pilu, no. Hele, když tak ty koncovky, ty dlouhý, zařízněte, aby... Je ty špičky, jo? Já jsem tady. Pila je to tam nahoře, tam ta pila. Někde, vidíš, tady to musíte zařizávat, jo? Vedle vápenky. Já to zaříznu, jo? Jinou pilu nevidím. Špičku nechceš, jo? No, protože to, tohle to se někde zadrhne, víš? Ty odležíš, aj na vod. Ale tady to se naštěpkuje, no, ten zbytek, jo. Protože nemůže to mít až na zemi, to se sekne hned v první zatáčce nebo v nějakém výmolu se sekne, že jo. Musí mít ty klády vzadu toho ve vzduchu, jo. A vidíte našeho super novýho Urala, jsme si půjčili z Ruska. Je krásný stroj, sice jsme si nemuseli vzít půjčku na naftu, protože to žere 100 na 100, že? Takže, ale myslím si, že potřeba do tady toho kopce právě měla Tatra naše měla problém, že minule tady brejkula Tatra prostě půjčili návěd vlastně mě. Na livestreamu. Takže pak jako Tatra měla problémy, tady ten kopec vjet, doufám, že Ural bude úspěšnější, měl by být snad. Na prodej, jo, Kuberte? No na prodej, určitě na prodej, na pilu musíš, jo, já jsem dělal na mapě, co je ta pila. Tam vedle vápenky, ne nahoře. Jo, a zkus tam, budeš tam asi muset jet z té vápenky nějak. Nějak, protože tam budeš mít problém, nevím, no. Tam je docela kopec, můžeš to tím Uralem zkusit od 18ky buď zjít. Jo. A nebo ze zhora, když projedeš kolem 23ky, nahoru, okolo vápenky a takhle to zkus. Myslím, je to delší cesta sice, ale no, ani myslím si, že bude lepší. Z té druhé strany je tam fakt velký kopec, jo. Takže pak to třeba můžeš zkusit i z druhé strany. Ale pozor tam, no, už jsme tam minule na streamu, tam docela se sekali i traktory, takže ona ta pila je v poňačce, vlastně v lesních cestách, že ne, tam není žádná asfaltka. Jo. No a mezi tím, než přijedeš, a nebo jestli někdo chce ještě pronajmout druhýho Urala, že by se nakládal, že by ještě někdo... Jo, tak to by nakladatel skolaboval asi. Jo, ale klidně třeba slyším tady jednu vlečku a mezi tím, než on přijede s prázdným Uralem, že by klidně někdo mohl ještě zapřáhnout něco a odvážet štěpku, no. A nebo jestli budeš tahat jenom a budeš se štěpkovat, kolik má ten štěpkovač, jakoby zásobní? No, hodně. Hodně, no, to 10 000 plus minus. No, tak ono jako takový, ale nevadí, no jasně, no. A já teď se otočíte, až začnete jezdit, tak ono to půjde rychleji. Já teď připravím na Urala ještě teda. Nebo tam teda připravuj, co budeš nakládat na Urala. No, tak stejně veliký, aby to bylo bez té špičky, tu můžete rovnou upálit. No, tu špičku. Protože ono to, to pak šourá po zemi. No. Roman Pruska píše... To vlastně četl, tak potřebuji vám co nejvíc odběrou, to říkal. Máme tady další. Na chatu. Viktor Výbošťok. Dobrý večer chlapi, makáte? Ano, makáme. Jindřich Rousek, ahoj, tak jak se máte? A taky zdravím všichni na streamu. Máme se dobře. Dneska je vlastně serveru 8 let a 1 den. Takže trošičku slavnostnější dneska livestream. Já to víc livestreamem trošičku oslavujeme. 8 let trvání dedikovaného serveru Jezere Spálov. Záměrně říkám retro dedikovaného serveru, protože těch 8 let jsme střídali retro s modernou, mix a tak, tohle vždycky pár vždy tak byly. Začínali samozřejmě v 11, pár vždy 11, pak byl pár vždy 13, to spadlo. 15 a samozřejmě 17 a nakonec 19. Takže samozřejmě, když začínal farming, tak jsme začínali modernou, když nebyly ještě mody retro, pak mix a vždycky jsme každý farming končili i vlastně 19.
teda ještě vypůjčíme 19 a ještě 20. Hodnička asi jen tak nevíde. Takže vždycky končíme tak nějak u retra. No, takže můžeme říkat RetroDX server, ale samozřejmě vždycky podle tak nějak dostupných módů. Že máme i nový logo, to nás je třeba poprvé. Je na pravý straně hore a i na úvodní obrazovce. Takže místopředseda a editér Tašunko, který tu dneska bohužel není, se ještě objeví, tak je autorem toho loga, což je nádherný to logo, oproti minulýmu, který prostě jsme chtěli, museli změnit z těch důvodů, i organizačních, technických. A myslím si, že určitě je lepší a že jsme neudělali chybu, že jsme změnili logo po 8 letech, respektive musím říct, že je to třetí logo. Měli jsme první logo 5 let, myslím, pak jsme teď 2 roky měli tady to logo předcházející a teď vlastně máme po 8 letech jako třetí logo. No. I když ty loga jsou podobný, myslím, že můžu říct verzi loga, jo, protože horší, že se budou objevovat ty starší loga někde, nebo to starší logo, co jsme měli. Takže třetí verze takhle, třetí verze loga, tak určitě ta druhá verze ještě platí, ale samozřejmě my už teď nadále budeme používat jenom tu nejnovější verzi našeho loga. Takže si myslím, že za 8 let trvání to zase aktualizovat ty loga není špatný. I jsou nový farmingy, my jsme to první logo měli trošičku graficky na 11. zastaralý, proto vzniklo to druhý. No, ale strom, tyjo, jako bylo tak dobrý do retra a proto jsme zvolili trošičku takový novější logo, víc trošičku, který se hodí do retra. Myslím si, že to je pěkný. A třeba napište do chatu, jestli se vám líbí, nebo i na to máte názor, jestli jsme udělali dobře, že jsme změnili logo a tady. Viktor Výboště, opět slavnostnější, tak aj pijete. Určitě, mám tady pivo. Tady hodně jsou kolegové, co pijou streamu, čím slaví. Hlavně neříkejte mlíko, prosím vás, že pijete. Mléko, no podmáslí teda, aby se neřekl. Bude synchron. Já piju teda gambrinu z desítku, co pijete ostatní. Napište i třeba na chatu, co pijete. Všepáne, ty to neříkej. Teda, synchron, říkám. Tradiční fanoušci, tak určitě slavte taky alkoholem, můžete, máte to dovoleno. Počkej, tak já si cvaknu. A dneska určitě i mimořádně, v uvozovkách i traktoristi a bagristi. Jeb, Štěpán, to jsem věděl. A Štěpán tam chlast, Štěpán tam chlastá mezi tím, ale. No, kokot akurát na moc téma trafil. To je zakrutej. Máme tu první synchron, jsi hapal, Štěpáne. Jo. On se málo drží, víš. To je tak silnej ten Ural, že to odpálil. Tu mám záběry krásně z traktoru, tady krásně vidíte ve dveřích to nový logo. Koukám 21 sledujících na dřevo, super, jsme rádi. Myslím, doufám, že trhneme i rekord v nějakým sledování. Takže 21 super sledující na dřevo. Píše Jindří Grousek, ahoj, jak se máte to tady psal, to jsem četl. Jo, pijeme, jo, to psal, děkuji, budeš to. Já nevím, co pijete ostatní. Vodu. Z vodovodu. Gus Vatr. No. Nebo mám kakavíčko. Nebo jen kulky dípu. Dneska je povoleno. Na turisti mají povoleno. Party. Kakauko máš. Takže se tady nabouráte Pražákovi z Torolu, tady zbouráte ve vesnici. Bildo, když ti to nepůjde, tak já ho sežeru, ten, co vám tam visí ve vzduchu. Klidně ho požer, já ho nemám rád už. Prečo to dojde mi prekurovat plek? Co je se s vlekem? Konfiguráciu potřebujem. Na větší vůbec kapacitu. Jo, na větší kapacitu, no, to bych chtělo, no. Lebo tu jich se musel odstavit. No, jo, ty chceš nějaký vlek, rozumím ti dobře teď. Ano, já už ho mám, jenom je nízký. Ten, a kolik má kapacitu, nevíš? Okej. Okay. A ona ta IFA, ten návěs, zrovna kam vozíme, tam se do něj vyjíždí, no, takže 6800. Ježišmarja, tohle, já ti pronajmu větší, no. Jo. Tak počkej. Ani, ani,
Ani nemusí zastavit, vole, to je za jízdy vše. Ne, pojďte, jsem půl rok. Mě zajímalo, jestli by to fungovalo, že bych to rovnou odvážel na ten sklad jako takhle. Jestli by to tam vyplit. Čau, čau. Ahoj. Ahoj. Zrovna jsem tě tady před chvilkou chválil, jestli dojdeš teda, a říkal jsem tady, že ten nový znak, že jsi autorem a že se docela líbí, píšu i na chatu, i psali na forech. Takže máme tady autora našeho nového loga, Šunka, tak jsem rád, že jsi dorazil dneska, takže jsem nejštější live stream, 8-letýmu výročí, založení jezere spálo. A to má se připravit na furku tady. Jsme tady, je tady i místopředseda, tak už je to v pořádku, tak to má být. A jsme tu skoro všichni tak nějak, plánovaný, kde dojdou. Já zase jeden posvačím tam, no. Jo, jen si dej. Mě posvač, který si prvňáčka. Leží za tím pařezem, to by se blbě tahal. Je právě na ono, že většinou to bude ležet za tím pařezem, no. Jenže házet to na druhou stranu, to je blbost, no. To by padalo na nás potom a... Ale máš na statku ten vlek, jo? Jo. Vzal jsem ti takový... Já ti tady připravím várku zase. Na štěpky, vzal jsem silážní, ten má 22 000, jo? To máš ještě větší, jak já jsem si možná taky mohl pronajmout silážní, ale to nevadí. Na ty štěpky se může brát i ty bedny, no. Kolik ti dá tak jeden strom tisíc? Kouknu, tenhle, co jsem teď sežral, ten dal 9, plus minus. Takže desítka by walk, no. Tyve, to abych ti nazezal strohu. No tak když jsem dělal singlu, ty velký, Jirka to CZ, zdravím. Pavla Sedláka zdravím. Pavel Sedlák je Zlatopramen. Nevím, to jsem nějak nikdy nepil, Zlatopramen. Neznám pivo. Odkud je to pivo, nevíš? Chyba napíš, jestli je od vás někde, nebo Zlatopramen nějak moc neznám. Už jsem ho teda o něm slyšel. Platana pijte, platana. Zlatopramen moc neznám. Jirka CZ nás zdraví, taky zdravíme. A Zdeněk Karola tady píše, logo je určitě hezké, původní bylo spíš pro těžbu dřeva, než pro farmaření. Já piju kafe, tož na zdraví, no, tak taky se dá slavit kafem. Ano, ano, to původní bylo takový i na dřevo samozřejmě, ale my jsme spíš farmy, to dřevo hrajeme fakt okrajově, dřevo děláme okrajově, v sezónní módu v zimě, jenom pro nezasvěcené. No, takže vždycky tak týden... Jeden dal 9, druhý 6, takže je to různý. Teď to vychází, je skoro 14 dní, máme zimu, to celý 14 dní, až ne. Jim se tam vejde 18 tisíc, odváží Miro s Kubrtem, mám pocit přibližně, asi 15 fanda, a nevím. 17 900 mám. 17 900 nemáš. To mám 15. No, 17 900. Jsem si to spočítal, když jsem viděl, kolik mi ubylo, když jsem vám nakládal. Takže bude potřeba víc odvozů, aby se to stíhalo, no, mezi tím samozřejmě, když přijede potom ten Ural, tak se může potom nakládat na ten Ural. Já zase plnujem, ne, ten synchro zrobím. Ty můžete další synchron. Ty možný. Šunka, když se předsedí, ty vidíte streamera na odvozu, Štětek. Vlastně na obrázku, super, krásný obrázky z traktoru byly předtím. Jirka CZ, vy jste ze Spálova u Oder, nejsem ze Spálova, aby tady mohl říct vlastně i tak nějak, proč vznikl Spálov, pro ten název, tady můžu říct, když je ten Spálov. Tak server byl před 8 lety založen, založili jsme ho s Pepou Kovarčíkem, možná, že nás bude sledovat nebo sleduje, který tady už pár let není na serveru. A Josef Kovarčík pochází přímo ze Spálova na Novojičínsku, na Moravě. A proto tenkrát, když jsme to spolu zakládali, takže ohledně toho, že tam bydlí, tak Spálov, tak jezere Spálov teda, no. Protože už to vzniklo vlastně jako retro, to je ZDD a ne třeba ZDD nebo to, jo. Takže to je ZDD Spálov, jelikož bývalý člen, už asi 3-4 roky tu se Pepa není, z těch 8 let hral asi 4 roky. Takže proto jezere spálo, no, že byl to kolega určitě ten název, když tady není Pepa Kovarčík, tak ten název měnit nebudeme, maximálně teda to logo, že jsme změnili. Tak to na vysvětlení, proč jezere spálo. Jsem odpověděl, doufám, Jirkovi CZ. Tak když se ptejte, ohledně třeba historie, nebo
kdo tu hrál, nebo jestli třeba se minule se tady ozývali na chatu i bývalí členové. Ty Skrožak třeba na Žeren Editor se tady taky na live chatu napsali. To potěší docela, když třeba po letech napíšou bývalí členové třeba na live streamu, pozdraví nás. My jsme rádi, že se třeba vrátí i takovou formou, že se třeba objeví na live streamu, přeju nám, pozdraví nás, což myhle třeba Krožák a i jiní, myslím, že to streamujeme, se tady objevilo víc bývalých členů. Traktorák Mořilčů z Hoši, ahoj, zdravím, Pink Blue zdar, co je Pingu, se fákáš na chatu, teď se maká. No tak teď jsem to zrovna řekl, že bývalý členové se objeví na chatu a on se tam objevil náš člen, tak si asi v práci. Pozor, plesk! Pink Blue zdar, náš člen, máš asi, že jsi vybral dneska dovolenou, ne? Nebo... Ne, to je nadsázka, určitě, tak chodíme do práce, že jo? Je, když mě zved. Je nás tady asi 7-8. Asi režu v klidu a... Já to chtěl jenom naplnit, abych pak mohl přeskočit a začít nakládat. Já to budu dělat štěpku i nakládat, to bude asi nejlepší. Jo. Mám 75 tisíc, teď to je pro ně skoro na dvakrát se otočit. To nejde. Už tady je nula. Já nevím, kde je ten Štěpán. No to Štěpán, on se někdo většinou ztratí. Já se tady prodírám vlastně. On ještě, ty tam ještě ani nedojel, máme času. No, nechvátám. To je zajímavý, či mi to tady už někde vykládat? Já jsem si tady párkrát zasek ještě. To vlastně nebude ten sklad. Zase, vole. To bude nějaký ohledně to. To bude nějaký. To vlastně nebude ten sklad, bych řekl. Tady to už je nějak plný. A nejde tam vykládat, jo. Tašuko, jsi tady? Ne, tu jsem. No, kam to máme vozit? Tady je to plný, tady už to nejde vykládat. Tady, ne, tu kde stojím. No a tam jsem teď se snažil, jako. Tam nám to nejde. A poč tam je na tom displeji. Ale tu musíš dát. Poč tam je nula. Tu. Tam asi jezdíme celou dobu. Ony, tu nás vysypeš. Už dobře, ale ten trajger je posunutý, musíš trošičku tam do předty. Do toho ty to konvertuje. Jo. Musím to, vidíš, to vysypám úplně mimo, ten trajger je pár metrů před tím. Jo. Musíš se to... To nabídlo až teď, to je zajímavý, protože jsem to projel. A to možná je to tu nakreslené, ale nevidíme teraz pro no, sněh. No dobrý, tak musíš fando trošičku před tím, jo. Si ten trajger asi projel, zkus to. Zdeněk Karola, jo, píše, ten nejdřív Pavel Sedlák, zlatopramený původně z krásného Března, teď po zrušení ho vyrábí Heineken v jiných pivovarech, kterému patří. No tak děkuji Pavlu Sedlákovi, to jsem nevěděl třeba. Bo za to pramenu, tak si nechutná, jestli je dobrý to pivo, tak si ho užij. Půjdeme si imaginárně. A Zdeněk Karola píše, kolik hráčů za těch 8 let spálovem prošlo, jde to spočítat? Jo, to asi spočítat nepůjde, my nemáme evidenci nějakou, ale na stránkách, na webu teda, ZD Spálov, jsou tam bývalí členové VIP členové a bývalí členové, tak ty významnější, co tady byli díl, anebo něco udělali pro server, byli to editeři, nebo nějaký váženější členové, tak jsou tam napsaný, no, takže ty, kteří byli třeba rok, dva, tři, víc a nebyli vyhozeni a odešli z jakýkoliv jiných důvodů, prostě vlastní vůle a prostě tak jsou, si můžete podívat na web, je tam takový přehled o těch bývalých členech, VIP takový to je, že to jsou takový ty, co jsme si třeba vážili, že odešli, že zůstali ve starších farmingích, znamená, že třeba přešli do, plácnu třeba do 15, zůstali v 13, že hodně lidí zůstalo v 13, zapojilo se třeba do 15. I my dokonce tady musím říct, že takovou ne historku spíš, takovou z historie věc, že když vyšel Farming 15, tak jsme hned byli jako první, protože to najeli dedik do 15. No a když jsme zjistili, kolik chyb tam bylo, že jo, přes 200 chyb. Takže jsme se on mi rozum radí fůl s tou Tatrou, se musím pohněš na sněhu. Jebnu do piči, takže jsme se po pár týdnech pakovali zpátky do 13. Jo.
že ty mody byly chybový, hra byla chybová. Asi nevím, to nedorobím, se stížím, to nebo tak tu nespravím. Hra byla chybová a to víte, kdo hrál 15, už to trvalo půl roku, tři čtvrtě, než se ty chyby opravily a nebyly vůbec mody skrypta. Takže my jsme se po pár týdnech vlastně vraceli do 13 a půl roku jsme hráli 13. A pak, když už byly retro mody, hodně to bylo opravený, tak jsme zase vlastně vraceli zpátky do 15. Tak to je ohledně něco z historie. Už se tady prodávajte klády. A i teda odpověď ohledně toho počtu, těžko říct ten počet, fakt to neevidujeme. A jenom fakt ty nejvážnější jsou na tom webu. V té složce, myslím, že to někde složka úplně dole, IP členové nebo tak nějak. Můžete dozvědět i, jak dlouho tam ty členové byli. No. Ale je tam fakt zlomek těch členů, jo. Jinak to bylo asi stovky určitě za těch 8 let, myslím, nevím, no. Teď nás je třeba 18, jo, vždycky nás bylo kolem 15 až 20, takže ono to bude víc, stovky možná, nevím. Těžko odhadovat za těch 8 let, no. Vždycky největší nepřítel byl, nebo ne nepřítel, ale nejvíc lidí se obměňovalo vždycky novýma farmingama, jo. A nebo když to tady někdo rozhádal, jo. Mezilidské vztahy. Mezilidské vztahy, přesně. Takže byli tady pár takových černých ovcí, který kvůli němu třeba odešlo část týmu. I teď v 19 se nám to stalo. A myslím, že se to stalo i v 13 jednou. Takže lidský vztahy jsou nezbytatelný. Určitě pak... Půjdu něco nasvačit, jsem skoro prázdnej. Máte tam něco připraveného? Nebo řezanýho? Tady jsou dva, tak si je vem. Dáme ty. Tam nahoře věcí křivě, ten je uřízlej. To je tady možný, tak ho požer, no. Nikdo neví. To si povídal Štěpáne? Aha. Jak se tady vykládají ty klády, mě zajímalo. Kde? No musíš na ten trigger někde, ne? To je tašunku, mrkni tam. Někde je u té pily, on tam Uralem vest klády. Otevřít nabídku pily, no. Jo. Ty Uralem tam přivez, tak mrkni tam, když tak. Kde to tam by to mělo jít složit. Dík. Pinglu píše, no možem, bolí a hlava posledné dny, bolí ti hlava Pingu, jo, v pohodě. Pinglu, Heineken ovládol pomalý každý jeden československý pivovar. Jo, jo, píše Pavel Sedlák, no. Nebo seš tyhle tři? Máte ořezaný ty vytahni, já si vemu tamhle ten, co tam zase je křivej. Já, teď mi to spadlo na to, ale. Sežeru ten, co leží přes ně, počkej chvilku. A to v oběru. Koukám, Miro, co tam nacvičuješ s tou ifou? No, zkušal, ale to vám nechuja. Nehnej s tým. Ne. Nehněš se. Víš, ifa je ifa, ale Ural vyjede všechno, no. Ural je to znát, ty ta mechanizace, že ten Ural prostě... To paď, kde stavím, zkus to. Ty měl doma, to on. No, ale nikdy mi to zavadzá. Co když se pronajmeš Ural a místo tý ify se veme Ural? Ale ono je problém tady vytočit to, no, ono tady na tu pilu, teda na tu dřevarství zajíždět jako tahačem asi je problém, no. Když Ural by tady asi vyjel, protože tu zatáčku, no, to by asi neměl problém. Ať je pněj do toho Štěpkova, že ho odstranit. Jako zkus, začem ho vidím. Oh, takový lagy, kurník. Jsem tě trošku srazil, ne? Asi. Zdravím Vojta. Čus, zdravíme. 27 sedujících. Kdybychom se... Krysárku, co budeš s tím kerovcem? Do nějakého rekordu. No, jasný, už tam jdu. A jestli to nějak za to zatočím, který jsme k tomu. A s těmi trvámi si zkušali z lodě ten obchod s dřevem. No, tam by se mali vykupovat klady. No, já nevím, já myslím v té pile, že jsi říkal. A v pile, a tam, kde chodí ty za Štěpko. No, tak jestli to jde i tady, na tom dřeva... Já budu úplně někam do jdu taky prodat klády dřevaství, jo? Jak se vozíme Štěpku? To zkus to asi na co je to, Štěpane, na tu rampu, jak se ti podarí. No, hoši, musíte to zkusit, no, jestli by je možnost prodávat někde blíž, třeba tady na tom dřevaství. Tak se podívat na Traeger. No a tam by mali celé ty dřeva klády se dať prodat, ale nevím, kde je přesně. Já ti ukážu. No a to k tomu přitlačím, jestli se to povede. Počkej. Uhnu, já už začal vědat, tak. No, mě se rozjeď a potrmáš.
Ale to je zase pořádná štěpka. Ještě to vemu dole, počkej. Tak to ono je tady. To máte u toho, i když ono se to z tebe bude nabírá asi. Když to bude moc u sebe, tak se to bude asi pak hůř nabírat i. Možná, že když tady potom... Tak to nechám takhle. No všeho máme dost, viď? Ale tady jsem zkoušel... Možná to řízně ještě... No to asi jedno, no. Ne, tu se vykladají na druhé straně, ti ukážem kde. A. Bych potřeboval nějaký strom do naštěpku, já si tamhle tady, domů, má ferik. A tady nahoře vlevo jsou, já bych je tam odsejtáhl asi blbě, čověč. No, tak já tam vemu. Tak tam zajeď, jo. Zdravíme Vojtu. Nějaká špička, tak tu taky požeru. Super. Zdar, ahoj, zdraví. Tadyhle jo. 37. No, tu tím městom, kde stojím. Keď prejdeš, tak by mali ti dřeva zmiznout. Takže tak dneska teda asi při dřevařství, nebo respektive při těžbě, padl rek. 30 naposledy lidí nás sledovalo na livestreamu při žních, myslím, na Bohemce. Nebo nevím, jestli tady. Takže bylo 30 sledujících. Chodě napište na chatu. Sledujete dneska trošičku slavnostnější livestream. Je zde spálo Retrodedic serveru. Jelikož včera tomu bylo 8 let, co vznikl náš dedikovaný server, nebo nededikovaný. Tak tu vlevo teda zvoněm, či rovno vidíš. Nebo můžu říct server takhle dedikovaný, to bylo později. Nebyl hned od začátku dedikovaný. Tady nějaká, tady se nejede pryč, ne? Všichni Feriku, ty asi necháme, ať se rovno a potom doprava. Jo. Bo já zkusím ho povytáhnout. Tady to vůbec není vidět. Nemáme na farmě nějaký řezák na pařezy, že bychom je rovnou likvidovali? Ne, to dělá ten štěpkováč, to dělá. To dělá? No samozřejmě. Jo, tak jo, tak super. Jo, normálně, nevím, třeba tam nebudeš mít kláry, tak projeď ty pařezy. Jo, normálně na to nevím, jasný. A jasný. To jde, aby... Tak já vás teď naložím a pak to udělám. No super, aby tady to tady nezadrhávali, ne? Ne, on trošku skôr si mal doprava otočit, není uvidět. Ach jo, to je jedno, víš co. Mám terénní taháč. Škoči. To byl sedlák, to je mašina. Aha. Tak Ural to zvládne, no musí. Máš čas taky, čo nepotřebuje cestu, len smer. Resto na sto, no, trošičku, takže veme si, ale na tyhle extrémní podmínky potřebujeme pořádný ruský stroje, že jo. A my tady Kýrovce nakladač, teď tu budeme mít i vlastně druhý nakladač ruský. Teď dva Urali, no, extrémní podmínky, prostě potřebujeme extrémní stroje, nebo respektive stroje do extrémních podmínek, no, což jsou samozřejmě ruský ze Sibiře, kde se využívají, ještě dneska v reálu, takže nastartuješ je i minus 40. A vyjedou všechno, ty Urali, úplně super stroje, no. Takže naši editeři, na Šunku dneska sáhnul, dneska ho dával na server ten Ural, protože padá pořád sní, tak takhle tuhou zimu jsme v season modu ještě nezažili. A dává ti to? Krejcárku i nějaký, něco ti to dává? Teď to zjistím. Předtím jsem to nesledoval. Nedá to nic, mrcha. Aspoň to tu vyčistím, kde máme čas. Kam si to sypeš teď? Kam si to sypal, Miro? Však tam? Úplně kde jinde, ne? Ne, však ale já mám náves. Jo, ty tu budeš prodávat teda, jo? Nebo... Nie, však tam, kde víc tě bude. Ne, to jsi úplně kde jinde, ne? Jo, už to vidím, sorry, já to viděl z jiného úhlu. Ty vole, to je lak. Co to je? Jo, vidím je to. Vlak? Já jsem koukal trošičku z druhé strany, ten pohled. Pink Blue píše, a čo tako, ako jste se vysporádal a vynášení módou. Vysporádali vynášení módou, no to nebudu nějak řešit mod. Kolo Štěpáne jde z kopce, jako blázen. Ty to neubrzdí Štěpáne, ty vole. Já mám drapáky. To klidně Feriku nech, to se žere tím sráčem. No, kdybych tady pingu nerozebíral, ano, stalo se, co se stalo. Máme novej pár. Dává to podle toho, když ho říznete vysoko, tak to něco dá. Ty, vole, ono se to... Chcete k tomu chvilku vyjádřit, ohledně to, vznikl i nový pak. Naši to je bohové, jak se ta vojtka půjde. Takže
byl Benešem bývalý náš pak z Bohemky, to víte. Teď už máme nový znak, takže tam ty už prostě doufám, že se s naším znakem neobjeví nikde. Už mody, jenom to prostě, že to je naše značka. Tak nejde. A budeme rádi, když se nikde neobjeví, prostě patří jenom na Dedic server. To je paze, pařezi, skurven. To je na našich znacích, by měli prostě být. Sežer to krejcárku, já na to nemám. Tak, kdo mě naloží? Ty? Co? Ale jde tak o mory jako o ten znak, myslím, no, že ten znak není tady. Tady sežerat, tyhle co jsou u Ferika? No, sežer je. Jsou tady nějak VIP mody, jako nejsou, ale ten znak prostě je náš a ty mody prostě by se nikde neměly objevovat. To v tom je to traktor. A Mira si vzal větší kalibr. Kolik tam máš, Miro? 40 tisíc? 80. 80 tisíc teď nám vejít nemůže. 40. Jo. Ale na CD, takže vám vše pána, tak pěkně jsem to tam vypáskoval. No, ti takovou na pásku to uvidíš. Makej, vole, radši. Ty makej, vole. Co jsi tady udělal za tu dobu, hm? No to, co teď chceš naložit, vole. No. Ty bys to radši naložil a nebyla tady kraviny. Je nakládej pěkně. No. Tobě naložím brzo, přes hubu. Já jsem těžař. Chlapci, já vás takto jdeme fajčit. Nebo já se jí rozsoudím. Hele, nepleť se do toho, to je naše soukromá záležitost. Ne, tady nejsi žádné soukromé záležitosti, tady si na Reddick se to zrespalo. A nějaký soukromé záležitosti si můžete nechat na potom. No a to stejně tak dopadne. Jenom slušně, jo. Děkuji. Pink Blue píše, aha, co takto s problémy s FUSI 19 Rikom, keď ho FUSI 19 free na Epic Games. Jo, jdu, Mira, jak jezdí se 40 tisícema, tak mi v tom udělal trošku, jako tady průvan. Jo, to byly problémy s přetížením, sody byly přetížený, nešlo se někde vrtnout, tady to jenom řeknu, že teď prostě hrajeme na, dá se říct jiným, serveru, že jo, na jiném portu, než se hrálo, ale už se to uklidnilo a už s tím Epic už není problémy, už si tak nějak všechny sedly ty servery, tak už myslím, že to je bez problémů ohledně přetížení těch serverů. Udělali se nový servery, další, a což je dobře, takže fakt tím Epic tam byl problém, ale tohle už je vyřešený, myslím. Osmák super, a co budete dělat dneska? No už děláme, štěpkujeme, ještě těžíme dřevo, jelikož máme ještě zimu, jsme už teda v druhé polovině zimy. No, takže ještě dneska, minule jste mohli vidět těžbu, odvoz vlastně jsme vozili na palety, nebo respektive na dělání prken, na pilu a dělali se palety a dneska štěpkujeme. Ustavňujeme štěpky a i se prodávají kmeny, vidíte tady teď na zilu. Na zil se nakládá na návěs, na dřevo, prodej dřeva a zbytek se štěpkuje, vozíme do skladu štěpek na dřevařství. A příště už by snad mělo být polní práce, no, doufám, že do týdne. Že se nám už podaří prokousat se do jara. Ta zima je dlouhá, hlavně je hodně sněhová. Což na této mapě teda jsem nečekal, že bude tolik sněhu. Na minulý mapě Bohemia Country, co jsme hráli, tam se skoro sníh neobjevoval vůbec. Jestli je to mapou, nevím. To se někde objevuje sníh víc, někde míň. Ale tady je fakt extrém, extrémní zima. Minus 4. A pořád padá skoro sníh. Takže to nemá s farmingem sice moc společného, ale víte, tak ty dřevařství patří do farmingu už od 17. Takže vyšlo to na výročí hold dřevařství, nevadí.
A myslím si, že příště už by mělo být. By mělo být snad, by mělo být jaro a jarní práce by nás měly čekat. No. Ale i tak 25 sledujících, super, to jsem ani nečekal, i když dneska vlastně trošičku slavíme. Jsme rádi, že přijdou i třeba ty skalní diváci našich live streamů, když přijdou jindy, tak dnešní den a určitě tady zabíráme historii trošičku serveru, třeba ptejte, když budu vědět, odpovím. Už tady byly dotazy, kolik 8 let prošlo serverem lidí, bohužel to se asi spočítat nedá, akorát ty nejvýznamnější jsou na webu, ve VIP, ach ty dložky. A samozřejmě máme nový znak, kdo nás tady poprvé. Je, anebo tradičně a diví se, co to je, ten znak, tak je to nový znak. Takže tam ten znak byl vlastně dva roky. A byl takový spíš prozatímní, no, protože tenkrát jsme potřebovali do 17. nějaký lepší grafický znak, protože jsme měli znak ještě z 11. ten starý úplně, takže to je třetí znak. A doufám, že ten znak už zůstane do dalších let a už my ji nebudem. A že to je finální znak a že nás budete teď, dá se říct, sledovat nebo kdekoliv. Jenom pod tady tím znakem a že to je finální. No. Tyba, jak to zvednu záru toho kierovce? Ty vole, jedna kopka sněhu a sebrý. Jo, tady jsou nějaké otázky, já se snažím odpovědět. Petr 1234, ahoj, zdravím, Pink Blue, vrátili byste se do FS 13? Určitě ne. Ta grafika tam je někde jinde, sice ta hratelnost Modern Realistic, tady to dobrý, ale... No tady hrnu s ní, přitom jsou. Ta grafika to jo, no. Tak dopředu, že určitě bychom se do 13 ne, určitě ne. Rozhraň to tam, to víš, že jo. Hele, už jak zvedu ten pluk u toho kidovce? Kde to je, kurva? Osmák super píše, kolik ti je, jestli to není tajemství, kolik je mě, jo? Tak mě bude teď v květnu 45, mě je teď 44, zhruba za měsíc a něco mi bude 45. Takže jsem server zakládal v, si dobře počítám, 37 letech zhruba. Jo, když počítám s tím, že tady ten rok vlastně v 45. No teď já ovládám i ten pluh právě, no. Lol. Teď. Počkej, jo, takhle ho zvednu, jo, takhle. Určitě se ptejte, dneska klidně, když je ten slavnostní den. Pozor! Včera byl, tak vám zodpovím nějaký věci, klidně i ze soukromí. Mi to dáváš, Miloši. Počkej. Teď budu vědět, odpovědět cokoliv dneska, výjimečně možná i ten věk třeba, což normálně neříkám nějak. Takže, jakou mapu byste mi doporučili, píše Michal Kotačka. Oh, těžko říct, ono v těch 19 je strašně hodně map už. Doporučili, no záleží na co chceš, jo? Jestli chceš hrát retro, jestli chceš hrát single, modernu single, nebo jestli na nějaký dedik, no už jak to specifikuji, na co to chceš ty mapy, protože tak tolik má velikost mapy a tak záleží pak těma strojema, nebo si hraješ single, když to říct, už je tak strašně hodně map. Pavel Sedlák, hurá. Nevím to, hurá. A jak se dneska máš? No jelikož včera tomu bylo 8 let, tak slavnostně, ano. Mi to ani nepřijde, že jsem vrůčil 8 let, prostě pak mi mám rád a moc nehraju single, nemám na to čas, jsem rád, že si zahraju takhle na dediku u nás a Spálově. A určitě slavnostně. Jsem rád, že přes ty problémy, co jsme měli před pár měsíci, že jsme v takovým počtu, jakým jsme a že jde někdy dál, když určitě za těch 8 let pokaždý nebylo na růžích ustláno, je personální, určitě krize byla, někdy nás fakt bylo málo, když jsme chodili ve dvou věcech na server, někdy nechci to zakřiknout, pár měsíci nás bylo hodně,
zaplnili jsme sloty vožních, teď nás je trošičku třeba bylo... Střídá se to, no, určitě... To je možná jako jakýkoliv jiný podnik v reálu. Je to o lidech, prostě je to o partě a ty lidi se střídají. Určitě tady nebude parta 15 lidí dalších 8 let. Určitě jsou tady lidi, kteří tady jsou několik let. Jo. Jsou tady lidi, kteří jsou tady noví, nějaký odešli. A z jakýkoliv důvodů, že třeba už neměli na to čas. Nám se stávalo třeba malí lidi, že tady hráli, pak si našli babu, jo. Baba měla dítě a už prostě farming nehráli. Jo. Takže i třeba kvůli tomu cházeli nějaký členové. Jo, nebo prostě... No skoro tam máme furu Štěpáne. Je to tak. Ty vole. Nahoru. Osmák super píše. Ale hoši, ale... Máš ženu a i děti, jestli to není tajemství. No, takže to... Taková víc jedná společnost. Takže to prozradím víc. Jelikož teda den, včera byl, tak je, mám ženu. Jsem ženatý 15 let. Teď v dubnu, vlastně za pár dní, tomu bude 15 let, jsem ženatý. A určitě mám 10letý dítě, no. Můžu prozradit. Takže to trošičku... Mínou soukromí. Dneska výjimečně. Tyfaj, ten pluč vzadu mě sere. Když je teda ten slavnostní den, nebo včera teda, díky se dobře, to jsme letali. Samozřejmě to není jednoduchý v dnešní době, koronavirovu. Jo, já tady můžu říct určitě, že jsem hrál minulou sobotu, neděli a od pondělka do pátku jsem tu nebyl, protože od pondělka do pátku teď do práce a se snažím věnovat trošičku rodině, když jsou všichni doma, že jo, kamarád chodí do práce a tě, že určitě se teď snažím taky víc věnovat rodině a farmingu. Jo, každopádně jsou jasný dítě. Já jsem teď i měnil práci, no, takže bylo hodně změn v životě a bylo to hodně v roce 2020. Takže jsem rád, že se dál server drží a prostě každý tady hraje, jak má čas. Určitě nejsme server, kde nutím hrát, každý, jak se říká, některý servery denně. Podmínka přijetí, denně hrát 3 hodiny, to určitě ne, u nás možná tak týdně, aby se hrálo třeba aspoň jednou, dvakrát, jo, každý, a to ani nehlídám. Třeba v rozumném stavu teď vůbec neřeším aktivitu členů, protože určitě jsou důležitější jiný věci než nějaký farming simulátor, když je ten nouzový stav, a jsem psal tady klukům, že budu rád, když přijdou dneska v sobotu a přes týden prostě se třeba věnují rodinám. Všude nouzový stav, tak i dá se říct, že jezere Spálov jede v nouzovém režimu, jo, že přes týden určitě hrajou nějaký lidi, sem tam, někdo má čas, ale ten hlavní hrací den je dneska. Já si myslím, že když si každý tak nějak věnuje rodině přes týden, takže myslím, že si může udělat čas pro sebe třeba aspoň tu sobotu večer, jo, což já vlastně taky teď jsem v nouzovém režimu. Že fakt spíš hrajou o víkendu, než přes týden, no, takže jedeme v nouzovém režimu. Proto i ta zima teď trvá dlouho, že už streamujeme, dá se říct, druhý týden zimu. Když se nehrajeme přes týden, že jo, tak ten čas tolik neplyne, i když myslím si, že skoro každý den někdo hrál. Jsem koukal na zápisy a web, takže zase to není úplně tak, že by se teď se třeba 5 dní nehrálo vůbec. Ale my máme na fázi v season modu 3 dny, což je zima 9 dní, jo, takže to trvá díl, ale zase si myslím, o to se budeme víc těšit do polních prací. Chceš něco na požrání krejcárku? Můžeš, jestli máte naložíno, tak tam něco schoď. Ale tady jsou dva stojačky, u kterých stojím, tady ty dva stojí. Ale jsou podřízní. Tak do nich když tak najeď. A připravím zase něco Štěpánovi, asi on zase už odjíždí. Co hrajeme za mapu? Já tady sbírám zatím ty parezy. Co hrajeme za mapu? Tady jinak taky stojí tady ten, jo? U kterého stojím. Jasný, už tam jedu. Tak hrajeme Schwarze Pumpe 1988 Edit Spálov. Je to, když si píjáte na URL, na bývalý streamy, tam je ten název. Takže nás je tady si třeba i odběr. Ten odkaz na URL si třeba uložte. Můžete si dělat i na bývalý streamy, na minulý teda bývalý streamy.
v jednom vlogu i představuju tuhle mapu zpátky pár týmů. A služíme tu mapu asi 2 měsíce, myslím. Takže Švarce Pumpe 1288, to byl dotaz Michala Kotačky. A Petr 1234, ahoj, doporučili prostě nějakou mapu do FS19, no my hrajeme FS19, ale jsem myslel, že budeš specifikovat, jestli to chceš na single, na retro nebo na modernu, no to je těžký, doporučili. Jsou mapy, které jsou spíš do retra, jsou spíš mapy, co jsou do moderny. My hrajeme FS19 a těžko doporučím do jiného farmingu, když my hrajeme 19. Z počátku vlastně, co vyšla 19, tak hrajeme farming 19. Samozřejmě jsme začínali server na Farm Simulator 2011, před 8 lety. Patrik Kramár, čau, zdravím. Pink Blue se píše, kdo je nejstarší a nejmladší z JZD teď? No tak nejstarší, myslím si, že jsem já asi. Teď mě je teda momentálně ještě 44, nejmladší. Asi seš ty Pingu, ne? Nevím. Další, kolik je, no já teď jako neregistruju přesně ty věky, roky. Ten věk, kolik tomu teď je. Tak se přiznejte, kluci. Můžete si, tady kluci třeba můžou říct, kolik jim je, jak si můžete potom udělat obrázek. No, nás je tady asi 7 nebo 8. Samozřejmě tu nejsme všichni, ale... Můžete říct, jestli chcete věk, no. Je 24. Je 31. Pandis, 37. Ty jsi taky starý? To není starý věk ještě. To je mladý. Já nevím, kolik mi je. Já jsem taky. Oho, pořádu. Pod třepou stromy, jsem to podcenil. Tak si ber, tak si ber. V poměru, že nám je kolem těch 30 až 40, takže samozřejmě... Jak nejeli najednou a my rostou svojí 40 tam, tyhle. Je to logický, já, když hrajeme retro, takže pacitou, ne? Starší lidé, že jo? Pacitu, že máš 40. 45. Jo, no. Tak jsem to ty těho pojistat, holku, pať. Takže tady se nám jde... Prvěšek, tak to mi tu jebol traktora nechal ho tu, o vodě. Jebol. Tady koukám, že si někdo koupe. Já to nevím, jak to musím se koupat, to není dobrý. Není to košer. Počkej, zkusím zapadat. Tady ta šunko, kdo to utopil ten plek? Tou 77, ty ta šunko? Ježíš, ta šunko utopil osobní traktor, no tak to je škoda. Na to se podívám, pojď je spazit, to se na to podívat. No já ne, to, tak to si ho podlišil a hodně za to bude. Já ne, koukám, tak, děláme se. Já jsem na něm běhal, já jsem ho nejel na farmu. To je... Tak co, už máš host? Nikdy nemám dost. Vždyť to je traktor, ne? Že se ptám. Ješ, já bych se mu měl dělat. Kdo utopil? Přiznejte se. Já mám pocit, René, že s ním jezdil, ne? A ten psal na Face, že mu vypadl proud, že mu vypadla elektřina, tak jestli ho to nevyhodilo. No jasně, pojď to tady to pomrknout, Miro. Krásně to tady utopil. Utopil Máňu, no. Pěkně. Já jsem to donesl i toho haka na ťahanie, ale ta spadl dole, nemůžem ho vybrat. Ural, jestli tě vytáhne, ale my nemáme jako to tyč, to budeš muset restartovat, to nevytáhneš ani náhodou. Myslíš, že tím Uralem, jo? To si myslím, jako, že asi ne. Jako z vody to dostat, to bude problém už. Nevím, ne. To utupíš i toho Urala. Ty vole. To tam fakt... Nevím, no. Jako... Můžeš se pokusit, ale nemáme tyč nic. Máme ten hák, ale musím ho zaplnit na traktor. Co to je, hoši, co to je? Jaký Moravem. Oho, to je rychlost. No dobrý. Podívejte, kdyby to dostat, bude problém. Ty jsi se rozšvěl, hoši, pane. Že máme ponorky místo aut najednou. Tak se podívám i na chat, když tady vyprošťujem teda utopený traktor. Jo, co to je? Ale slyšíme se dvakrát, hoši, tady někdo máte? No ale brutálně, jo. Puštěnej nahlas stream, live stream, však si to stumte, díky. My se tady boucháme.
Díky. Kuberte, jezdíš ze svojí ZT 6245. Ano, dneska mi slavnostně, nebo slavnostně nevím, ale mám nový traktor. Jo, to jsem měl bývalej traktor, už nemám, z jednoho prostého důvodu, že prostě ten člověk, který ho dělal, se mi tak zprotivil, že jsem musel ten traktor opustit. A dneska, respektive mám jiný ZTSO, je to stáhlý free, akorát tam mám logo na můj nápis. Není nějak zvlášť upravený, jo. Jde tam teda zazení. A mi to okolo, nevím, ho zobrat do ruky teraz, nespasí to, někde na dno mi spadlo. Já ho vidím. Protože na novinkách už není můj, tady můžu říct. Na novinkách je Kubertovo, TSko, to už není moje, jo. To už jsem prostě pustil ze skály, schodil a mám jiný ZTSO, nemá s tím editérem nic společného. A můžu tady trošičku říct, že bývalý naším členem, editérem, už tady nemá společného vůbec nic. Tak je novej, takže nás sleduje, takže od něj tu už nic není a více tomu nebudu vyjadřovat. To jsme se přizpůsobili tomu, člověk tady hodně naškodil našemu serveru za 8 let, asi nejvíc. Byla to největší chyba, že jsme tady toho člověka vzali a drželi tady. A děkuji toho do dneška. A doufám, že se mi nepodaří takového člověka za dalších třeba 8 let sem vzít, jo. I když samozřejmě je to těžký. Někdy prostě se vemou lidi, kteří o tom škodí, protože nám to tady fungovalo perfektně, bylo tady hodně lidí a tomu člověku to dotyčně mu to vadilo a potřeboval to prostě změnit, rozhádat a skoro půlka lidí prostě odešla. Jo. Takže po tomto člověku jsme všechno vyhodili, co jsi měl společného a vlastně i znak jsme změnili. No. Kdybych chtěl tuto kapitolu našeho bývalého editera ukončit a už bych se k tomu nechtěl nikdy vyjadřovat. Jo. Všichni víte, o koho jde, já ho tu nebudu ani jmenovat, protože by mě to urážilo, kdybych ho tady měl jmenovat i mě. Takže... No to zkusit dopredu a ho zapneme. Aby to uzavřeme. Na predok můj. Ale nevím, či keď nevojdeš do vody, že ono se neodopne samo. Či máš ho, držíš ho stále? To moje ZTSO určitě někde free, jo, to je stažený, já nevím kde je. Není to editovaný, je to free, jo, tady to ZTSO. Někde je, já nevím kde to stáhl, ta šunko. Co já to může říct, já nevím kde to stáhnul. To ZTSO. Tuko, to nejde padlo, že to bude free. A určitě to, co se stalo, že někdo, že se naše pod starým logem objevili na novinkách, za to může právě ten bývalý člen, který upnul celý pak, upnul prostě na uložko a objevil se i na novinkách. Takže to jenom takhle na vysvětleno, který píše, že se něco objeví na novinkách. Já doufám, že náš nový znak se na novinkách, že to je náš znak pro náš server a nevím, proč by ho měli mít nikde na jiném serveru ten znak. Jo. A nejde vůbec o VIP mody, jde o znak prostě. Že VIP mody tady nějak nemáme prostě. To jsou volně stažitelné většinou mody, co tady máme. Akorát máme prostě na těch strojích znak. Prostě to, co se stalo předtím, když se vynesl náš vynesl pak. Prostě ta půlka, tři čtvrtě, to byly prostě mody free, stažitelné. A hlavně to nebyly naše mody, ale byly volně stažitelné. Možná jsme si některý upravili drobně, dali znaky. Opravili možná, to jo, ale určitě to nebyly naše mody, jo. My nemáme žádný naše mody. Většina modů je prostě free. Akorát prostě tam dáme znak a přizpůsobíme si třeba, trošičku upravíme, ale drobně, jo. Že prostě není to žádný VIP, co tady máme. Ne. Dneska už je tolik modů venku, musím říct, že jako i pro retro, že není potřeba nějaký modelovat, dělat nějaký nový VIP mody. Si zahrajeme s tím, co je free a určitě děkujeme modelářům, kteří tyhle ty mody modelovali, udělali, zveřejnili, protože díky tomu na Spálově můžeme hrát 100% retro. No, díky nim. Samozřejmě nějaký převody jsme měli ze 17. Šikovný editor Kašunko udělal pár převodů, ale převody není samozřejmě modelování, je to někoho mod.
a určitě to nejsou naše módy. To bych chtěl jenom říct, určitě bych tady to chtěl vyvrátit, že máme nějaký naše módy a že naše módy jsou na novinkách, jsou prostě módy s naším znakem. Jsou to módy s naším znakem. A určitě, nevím, my jsme tady něco teď vymodelovali vložně, aby to byl náš mod. Myslím, že maximálně upravili a tak. To je ohledně módů teda. Myslím, že se tady dneska můžeme, jakož to je slavnostní, takový live stream vyjádřit všemu. A určitě bych tady tu třeba kapitolu ohledně to vynesení módů našeho paku bývalýho dnešním live streamu určitě ukončil. Bych se o tom víc nechtěl po dalších 8 letech bavit. Takže, ale určitě dneska je to free, dneska můžete zpovit cokoliv, klidně se ptejte, já si udělám, tam zase píšete. Petr 23, tu mapu bych chtěl na single a retro styl, no, tak těžko říct, v 19. Já nevím ty názvy, těch map je strašně hodně, fakt nevím, třeba tady to Schwarze Pumper 1288, první verze je normálně snažitelná, to bych mohl taky doporučit. Už je Český údolí třeba, taky dobrý na retro, na single, je jich víc těch map, já nevím, těžko říct teď, no, který... Nevím, jsou i... Potom ještě jedna taková malinká mapa, ale to nevím, jak se jmenuje. To je vložně na single. Můžel ty mapy, ty názvy se mi teď míchají, nevím. Bohemia Country 19 jsme hráli, naše bývalá mapa. Na bývalých streamech se můžete podívat. Ta taky je sice velikánská, ale dá se třeba na pár polích hrát taky retro, jo. Takže ono nezáleží tolik na velikosti. Vždycky si tu mapu můžete přizpůsobit, hrát třeba jenom na čtvrtce mapy. Sežereš o krejcárku ten stromeček? Jo. Kurva, když si tam spítěl lekci, vole. Co je svatý, pozri do kamery. Petr Kramár píše, máš tu stejnou ZTS Zemina upravenou? Ne, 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 to je úplně jiná ZTS. Jo, nemám tam tu, nemám, to prostě z důvodu toho bývalého editora, který mi editoval, že s tím nechci mít nic společného, tak jsem to prostě ZTS, co na těch novinkách, to prostě... Pěšpa, rezuje tu jak na sráno, tyhle. Mám volně stažitelný ZTS, který se prostě někde stáhlo, jenom jsem tam dal znak. Ta šunko přijel. A není to náš mod, určitě to není náš mod. To je na dotaz Petra Kramára. Prostě se vyhodilo čtvrtka minimálně modů, s kterýma měl něco společného bývalý ten editér, který vydesl ten pak. Plus ten znak samozřejmě, on teda nebyl autor přímo toho znaku, ale... To je pro mě nějaký stromek? Periku s Mildou, tady něco požeru, jo? Jo, tady to si vem, co je tady na tom boku, to si vem. A otáhnu tady ty čtyři a... Tady můžu s čistým sedovým říct, že... to, ať ti to nesežeru a... Že určitě si následně nemusí brát do pusy, ten bývalý editér, že tu už prostě... Jeho tu není vůbec nic. A jsem rád, že jsme to... Kapitolu... tohoto editora uzavřeli v té první osmiletce. Doufám, že už do takového člověka prostě nenarazíme. Jo. Já doufám, to přeju našemu serveru do budoucích let, aby prostě jsme nevzali lidi, kteří by nám chtěli škodit. I když je to fakt těžký, jo, prostě to člověk nepozná, že jo. To bere kolikrát na server a je to tak. Máš pravdu, my když to bereš na server a vyněsí ti za módy. Občas člověk šlápne vedle, prostě... A je to škoda, jo, protože některý lidi, kteří odešli kvůli tomu, tady třeba mohli být, byli to dobrý kluci, dobrý hráči, a prostě se nechali zlákat, on hodně ten člověk je i manipulátor, že ty lidi prostě zmanipuloval, ty lidi odešli. Děkuji. Je to škoda, u některých mi to bylo i líto. Máš zač? Třeba náš bývalý streamer. Je to škoda, že tomu člověku pořád věří, oni se v něm taky zklamou, myslím, dříve nebo později. No. Ten člověk prostě, ty lidi se málo kdy mění. No. Prostě při lepší příležitosti určitě, když někoho podrazí předtím, tak už nemá problém třeba podrazit. Jo, fan, běž ode mě, běž ode mě, běž ode mě, běž ode mě. To tak, jak se hovorí, že bunky nehojebeš. Miro, co to bylo? To je to taneček. A to bylo on víc.
Kváda. Říkám, že 27, 29 sledujících, zdravím teda, ty 27 nový připojili. Sledujete výroční vysílání livestreamu Jezere Spálov k 8. výročí založení serveru. To bylo včera, do 8. výročí. Když už jsme u toho, takže tady vidíte, jestli nás teda sledujete, kdo nás sledujete, máme fan stránky. Máme na Facebooku Jezere Spálov fans.19 a beru tam lidi jenom, kteří jsou prostě naši fanoušci, kteří o nás něco ví, jsou tam tři otázky, tak je potřeba je vyplnit. Každý den minimálně tři přihlášky, bez prostě zodpovězení těch otázek. Jo. Prostě pokud ty otázky nezodpovíte, tak vás do fanklubu nevemu. V tom fanklubu určitě třeba zveřejňujeme nějaké věci, kdy budeme streamovat, fotky jsou tam ze serveru, tam kluci dávají, odkazy třeba na něco. Jo. Takže kdo by chtěl být ve fanklubu, Jezere Spálov, určitě pod, kdo nás sledujete ze záznamu, tak bude tady odkaz. Nebo tady si, máš hostinu, Krejcárek. Když dáte do vyhledávače, mě, už tam to mám. Fans, tak to taky najdete. A je tam potřeba zodpovědět si otázky a já je zodpovím teď jednou a více zbudit nebudu. Samozřejmě ty odpovědi i na našich webových stránkách, není to tajný, úplně jednoduchý. První otázka je, kdo je předseda Jezere Spálov? Zákusek směrenej. Nick Kubert. Máš málo ještě, ne? A ještě jednou dolej. To je první otázka, kterou musíte vyplnit. Druhá je, jak dlouho, kdy vznikl vlastně, jak dlouho, kdy vznikl Jezere Spálov, tak samozřejmě, jelikož to je 8 let, jestli můžete počítat, takže to je rok 2012, to když napíšete do té odpovědi, tak je to OK. A poslední tam je, na jaký mapě hrajeme, jo. To je všude na webu, je to tady na streamu přímo, je to Schwarze Pumpe 1988, když napíšete, stačí, edit Spálov tam psát nemusíte, my tu mapu máme jenom přeloženou, není to nějaký velký edit. Takže když napíšete tyhle ty tři otázky, zodpovíte tady těma odpověděma, odpovědi, takže vás přijmu do toho fanklubu, jo. A budu rád, když si dáte žádost, že si dáte třeba i odběr tady na YouTube. Samozřejmě náš článek, fanoušek by měl mít aspoň odběr, aby věděl, kdy třeba streamujeme, nebo... Drgný domy odběr. Takže určitě budeme rádi i třeba za odběr, když si budete chtít být třeba se dva další streamy. Samozřejmě třeba spolupráce, sledujete těžbu dřeva v zimě, jelikož hrajeme season mod, ale určitě že jsme farmingový server. Když dneska zrovna při tom výročí to není moc tradiční, ale určitě další týdnů, další streamy určitě budou z jarních prací, pak letních, podzimních, sklizeň a tak dále. Jo. Takže Ferik opustil skupinu, jsi spadnul. Asi hapal. Tak, ty tady píše Pink Blue, co kdyby se nějaký člen tvářil, že má například 30 a bude mít pod 18. Jako by se zpráva, nebo věn, že to u některých jezere to bolo. Co? Zjistil by si to nahlásit. No tak určitě na Discordu se to zjistilo. A hlavně, co teď nabírám, tak je potřeba, beru jenom psu na Facebooku, co mají oficiální profil, to znamená anonymní neberu. Takže na tom Facebooku by měla být fotka. Děkuji, Miro. Jo, a na Discordu samozřejmě. No, takže myslím si, díky tomu, že je Facebook a určitě dřív jsem třeba bral, jsem tam nějaký anonymní, možná moje chyba, nevím, že tam nebylo jméno, třeba datum narození, nebo fotka, nebo tam byla nějaká imaginární fotka, něčeho. Tak určitě teď ne, teď určitě se neberu žádný anonymní, jo, na Facebooku. Spíš teď jsme, když takhle můžu říct, jsme uzavřeli nábor, je nás zhruba 18. Takže momentálně tak nějak nenabíráme. Máme stop stav teď. Uvidíme časem, jestli budeme nabírat na server. To byla odpověď pro Pinga, našeho člena, který dneska nehraje a tak nás tady vyspovídá. Tak je jeden z novějších členů Ping Blue, tady na chatu, co píše. Jeden z mladších samozřejmě. Určitě, klidně. Ptejte se, 28 lidí.
nás třeba sledujete poprvé, tak třeba napište, jenom nás pozdravte. Sledujete live stream. Tak co máš host? Je skoro jo, můžeš vytahovat ven. Retrodix serveru. Já si ještě tak říznu něco, kdybych potřeboval. Já pomůžu ještě pánovi nakládat asi. No jasný, jo. Nevím. Ondra.cz Money. Jsi sám nakládat? Zdravím. Tak jo. Petr Kramár, nejvíš mi poradit, když jsem na streame z PJ.cz, když napíšem něco do chatu, se mu to nezobrazí, tak to fakt nevím. Možná zabuglovaný, no. Můžeš pokračovat, Fando? To je chyba asi na tvojí straně, ale no, proč to nevím. Fando, co je? Když se svíst? OS Agrovideos, ahoj, zdravím, jeden z novějších, co nás sleduje. Ortes Agrovideos neznámý, tak sleduje nás 29 lidí, úplně super na to, že těžíme dřevo, štěpkujeme, ale je to tím trošičku, že máme vlastně u úvodce na live streamu, že dneska slavíme, nebo ne dneska, ale včera to bylo, 8letý výročí jezere Spálov. Nevím, jestli jsou nějaký server, který je aktivní, je tak starý, to mi napište, pokud o nějakým víte, nebo jestli na nějakým Reddit dedikovaným serveru, který by měl třeba 7-8 let nebo víc, mě napište na chatu. Nebo někde hrajete, jak, třeba napište, jestli někde hrajete na dediku a jak dlouho třeba ten server existuje, nebo kolik let. To mě napište. Nebo jestli existuje nějaký server, který je díl jako třeba aktivní samozřejmě. Ty mě podlekáš. Lidi se ptejte. Přece do tebe je méně slyšet, no. Nevím teda. Jsem... Jo? Co za ním trošičku mluvím nahlas. Miro. Nevím, minule jsem měl problém. Miro. Jak mě slyšíte teď? Jak to, že to nemáš to? Jo. Kolik lidí sleduje? Máš tam jen? Mám to tam. Je to tam, pořád. Aha. To tam. 25 tam je teď. Ale hore bych mohl ukazovat, že to přijeme na YouTube světí. Aha, a to já nesleduji. Ale nevím, takže to neukazuje, mě to ukazuje, když jim na to je. Na chatu tam to je, no. Promiň. A jak mě slyšíte? Je to lepší teď? Mhm. No, teraz dobré. A on se trošičku víc nahlas, já nevím, proč to je takto. Já se snažím mluvit trošičku hlasitěji. Nevím, jestli tady už někdo spí v baráku. Jestli má spí vedle. Jak mě slyšíte, když tak napište, jestli mě teď slyšíte líp. Petr Sedlák tam psal, že mě je míň slyšet, no, takže nevím. Vám, že si tady nemluvím sám pro sebe. To je dobrý. Když mě slyšíte na live streamu. Ale asi jo, protože tam i odpovídáte na jak, co jsem třeba řekl, tak asi jsem trošku slyšet. No. Jde to, no, tak to je trošku nahlas, nevím, no. Já nevím, já už minule jsem byl slyšet nějak po tichu a nevím, či to chci být, no. Petr Kramer píše, já jsem si vytvořil server a existoval jeden den, tak to je asi taky rekord. Tak bychom možná jeden z nejdýl fungujících serverů, 8 let, takže ty jsi měl nejkratší dobu fungující. Taky dobrý, no, proč ne. Petr Frost, zdravím, zdravíme Petra Frosta. A zdravím, to je tak nějak všechno, 25 sledující, úplně super, oproti minulýmu streamu. No, teď nevím, jak někdo vypadl, nebo jsem spadl já. Máš málo krycárku? Ještě nespadl. Slyšíte mě teď? Mám půlku. Slyšíme. No, to je dobrý. Ojo, já si ještě tak něco porazím. Tady ještě mám nějaký, koukám, nesežraný. Jen koukám se na chat, kdo to byl. Nezde spálo, posměrčí vzení serveru. Ano, včera tomu bylo 8 let, budu tady určitě ještě několikrát opakovat.
že fungujeme 8 let, z toho vlastně od 17. hrem Season Mod, teď v 19. Předtím jsme hráli vlastně v 13. a v 15. nebo v 13. Soil Mod, což bylo super, určitě je to reálnější, můžu doporučit, pokud chcete mít větší užitek ze hry, tak určitě Season Mod, to je super. Dokonce teď na YouTube se objevili i na forech návod, hlasovej vlastně tam nějaký stream, že tam jeden streamuje přímo návod, jak třeba aktivovat, nebo to je od nás. Ten season mod, jo, co je potřeba na start toho season modu a přibližně, já jsem teda viděl začátek prvního dílu, dokonce tam myslím ten druhý, třetí díl, takže vy si dáte do YouTube ohledně návodu do... Kubr, to je od nás, chala. No já, mi to je jasný, já si tam jenom, kdo to je. Jo, to jsem dělal já, no. No, super, jasně. Dobrý návod. Že je i návod, hodně na YouTube, pokud nevíte nic o season modu, určitě doporučuji. Třeba to do YouTube najít ty návody na season mod, i v singlu si myslím, se dá dát... Tak Šunko, sorry, já jsem si tě nevšim. Season mod. A my máme samozřejmě lepší hrát v singlu, tak nějak ten season mod. Je to tak náročný, jak třeba na multiáku. My proto máme webové stránky, kde máme plán prací, jo, kde prostě máme naplánovaný celoročně dá se říct ty práce, aby se všechno stíhalo. Takže je potřeba, aby všechno bylo pohnojený. Jsi fando ke mně? Já zůstanu stát. Úroda. Takže určitě naše webové stránky nám pomáhají přehlednit hru a i aby ten season mod byl všechno stíhali, jo. A hlavně aby každý viděl, co má na serveru dělat, jo. Aby nebyl prostě zmatek a máme i chat na Messengeru, když někdo na serveru třeba tak píše na ten chat, aby upozornil, že jdou další, že jede na server, aby třeba přišli další. Takže určitě pokud máte zájem třeba trošičku nahlídnout našeho systému, tak určitě na webových stránkách, když si dáte do jakéhokoliv Google SRS Pálov, tak vám vyjede strašně hodně odkazů, si myslím, na naše webové stránky i na YouTube. Kolem 65 videí za těch 8 let, můžu říct, že vzniklo. Myslím, že přes 65 videí. Včetně streamu asi teda. Možná už bude 70 vlastně, teď na poslední týdny. Možná kolem 70 odkazů na YouTube. No, takže si můžete klidně podívat zájemci na videa, třeba z 13, z 11, z 15, jsou tam. Samozřejmě live streamy, už takhle zabrousím do historie, jsou poslední. První live stream byl ve FS 17, na mapě Čmelákov, to se můžete najít určitě, před rokem zhruba, před rokem a půl. No a aktivnější live streamy vznikly až ve FS 19. Zhruba 3, 4, 5 měsíců streamujem, takže předtím... Asi od dvere, kuverte, no tam stojí jak ten bezdomovec. Já koukám, no. Takže zhruba těch necelých půl roku streamujem, předtím byl server zahraný spíš do takového soukroma. A teď jsme se vlastně, dá se říct, otevřeli příznivcům, že i... Dá se říct, že jsme se ty malé streama trošičku otevřeli. Takže 7,5 let vlastně, nebo ne, tak to řeknu, tak 6 let jsme vlastně neměli jediný livestream, jo. Jenom videa, který jsem točil, sestříhával, na který se samozřejmě můžete podívat na našem URL, vlastně, když nás teď sledujete, si otevřete, všechny videa by měly být tam. Vlastně jsou to i klipy jenom, jo, třeba 5-minutový, 10-minutový, 15-minutový. A posledních měsících určitě live streamy. Jo. A vlogy určitě. Kubrtovo vlog, tam je 8 vlogů, se můžete podívat. I na ty vlogy, které jsem třeba dělal, když jsme zrovna nestreamovali, když nebyl kdo streamoval, tak se určitě můžete podívat. Chceš ještě páne něco, nebo pary s tímhle? No asi něco naložím ještě. Tady ještě máš nahoře. Já něco nadělám krejčárkovi, jo. Nebo ty máš nějaký krejčák, ale já říkám krejčák, to je lepší. Krejčárek. Já to jí přejmenuji, ale jako.
koukám, že opět stále 24 sledujících a rozpíšete na chatu, to je super. Jsem rád, určitě budu tak nějak tady komunikovat. Dneska možná víc než jindy, když se snažím určitě na chatu odpovědět každý dotaz, kdybych někoho přehlíd. Klidně napište znova, protože tady jezdím traktorem a snad jsem žádný nepřehlíd. Petr Kramár, já jsem koukal FS 13, ano, pár videí určitě FS 13 je. A já hraji Bruzdu a České údolí, taky pěkný mapy. Bruzda je hodně na retro, taky no, myslím. A je Mecklenburg. Pink Blue píše, keby som chcel osobní traktor, tak můžem skýlkověk. No, otázka. Osobní traktory u nás je dost možno, ale jenom prostě aktivní členové, jo. Ne, když se objevíš jednou za tři neděle někdo, určitě ne, ale je možnost, pokud tady budete už několik týdnů třeba na dediku a budete aktivní, tak je možnost zažádat u Tašunka o osobní traktor. Určitě zkonzultovat jaký, nebo jestli ten mod máme, nebo mod mimo nějaký, určitě je možnost. Ale fakt jako aktivní členů, myslím, nemyslím třeba každý den, že hrajete, ale zapájet se prostě do akcí serveru a prostě hrát tak nějak. Já se otočím Jodo a mám to tu nasázený jak... Možnost, v klidu likvidu pařezy a mezi těmi to tu taky pěkně leží. Jako s tím dřevem, kácení toho dřeva, to je pohodička, no, ale poruší ten zbytek. Tak jsem říkal, dneska máte možnost, určitě jsem odpověděl tři otázky ohledně vstupu do fanklubu na Facebooku. Takže prostě je potřeba to zodpovědět, jo. Pak se tam denně hlásí tři lidi a tam jasně tam vykukne nějaké otázky, kdyby aspoň měli snahu. Třeba se stane, že odpoví třeba dvě otázky, jo. Tak třeba budíš, když se třeba napíšou třeba rok 2011, netrefí se založení, tak třeba jsem taky přijmul. Kdo jste tady vzadu za Mirem, schovaný? Prostě vidím. Třeba reagovat na ty otázky, protože je to pro fanoušky, to je tak halabala, že se tam někdo napojí, no. Samozřejmě je potřeba něco vědět o našem dediku. Není to žádný test z 20 otázek, jsou to jenom 3 otázky, tak si myslím, že někdo má zájem, má rád retro, má rád farming a sledujete live streamy, takže nebo chcete něco vidět víc o dediku našem, nějaký fotky ze hry, takže určitě se třeba do toho fanklubu můžete dát žádost. Jak zjistím, Marku, kolik je celkově... Ty už zase jde za mnou, vole, viď? Tady už to vidím, jsem tu hlavně... Jo, jasně. Tak už jsme natěžili 720 tisíc štěpek, což je super. Odsejpá. Máme hodně odvozů. Docela ubyl kus lesa tady, jako. Nemám si ho puštět. Tak nás 8, teď nás 15 je 7. Někdo odešel, že jo? Uva, hodil si mojemu srdcu na orbu. Já si 7, taky dobrý. Na těžbu dřeva, super. 7-8 lidí na serveru Reddick. To je suprový. Jak jsem říkal, jedeme v nouzovém režimu. Prostě jsou důležitější věci než farming, takže určitě nehráme každý den úplně. Každý den se jak chce. No, tenhle stojí krajcárko, tenhle stromeček. Tebe? Jo, tady ten, který ho stojím, zůstal stát, no. Aha, už je pryč. Tam není. Jo, mám, píše Patrik Kramár, má ta ZT-162-45 na vlomu takovou kouli, má, no. Je tam koule. Ale říkám, je to free traktor, prostě, který byl někde stažený. A je tam jenom znak. Je tam znak a jinak vlastně nic. Já nevím, jestli na tom něco upravoval, Marek. Dobrý den, předsedo. Nazdar. Ne, to tak je, jak bylo. Jo, no, prostě jako já vím, že teď se hodně mluvilo o našich modech, nebo prostě každý teď
lovil, nebo předtím, když ten pak se upnul, náš bývalej, se starým znakem, takže se hodně diskutovalo, všichni chtěli naše mody, nevím proč. Možná našeho bývalého editora, že, který nějaký mody dal dokupy, který... Tak to možná, to tady pár VIP modů bylo, ale... Ne, křivíš nějakými. Já jsem prostě odbíl tady mít jenom VIP mody a uzavřít dedik pro nějaký... No on pošle, nechal tu dvojníka. Jo tak? Kdo? Ty, výstup. Výstup traktora nástup. Výstup. Kdo? Ty. Ty. Já? Hej. Ano. Počkej. Tam má dvojníka. Ano. Super, super, když vysouzím z traktoru, že se otevřou ty dveře a pak se zase zavřou. Ten bomba, to jsem se ještě nikde neviděl. Jo, to, ty foršity to mají. Kombajny a mačkačka. No a hlavně jako se řadí. Normálně mám pravou ruku na šaltpáce. Mačkám moje spojku, to je úplně bomba. Mám někoho v plíně, vole. To si ještě neviděl to, co přijde. Tak bar. No a... Takže jako super stroj, a je to free, říkám. Je to free, jo. S tou 303 mě teď hodně baví sníct. No, Patr Kramár píše, že jí má taky staženou, no, říkám, to je prostě free. Já ji mám těch staženou, ale já ji mám, to je úplně rabaný. Tak samozřejmě určitě třeba některý mody ale si tady editeři upravujou, jo. Třeba nevím, spotřebu, když má error, tak opraví chybu, jo, ale jinak jako prostě, hrajte tady u nás, nebo nějaký velký VIP mody, určitě momentálně nemáme a možná třeba nějaký upravený, jsem tam, jaký převody možná budeme mít, nevím, ale možná nebudu tady nic prozrazovat, jestli se tady třeba nějaký možná časem objeví, třeba jenom editovat, takže... Máme novej znak, Mildo, novej ten ty sežrat nechtěl. Ty jsi měl sebro, a další. Říkám sorry, sorry, já jsem... Uvidíme. V pohodě. Jaký, dá se říct, tady máme členy loajální, že nikdy nebudou upínat naše mody. Poznáme tady to... Tady chci dát na stranu ty pařezy, abys to mohl vytáhnout, víš? Takže pokud uvidíte někde mody s naším starým znakem, tak už je to asi 2-3 měsíce zpátky. Stará záležitost, kdy samozřejmě se vynesly ty mody, komplet ten pak. Takže určitě tady ty nový pak vlastně na všechny mody se dal tady ten znak. Takže apelu už i na naše členy, měl by ten, tady ten znak zůstat jenom na našem deriku. Já ti musím nějaký sežrat, tyve, oni budou čekat. To už tě vybrali, jo? Co? Ne, já ti tady jeden. Evo, Tašunko, přejdem na druhou stranu kopce. Tam jsou připraveni. Jo, tam nahoře jsou, no. Ale Tašunko se asi nerozjede, koukám. Tak já se k němu vrátím. Už jede, ale už se rozjel. Patrik Kramár píše. Jo, to Pavel Sedlák píše radši. Retro mám rád, pracoval jsem dřív 15 let v JZD a to před 20 lety. Teď už 20 let u dráhy, jo jo, to vím, kdo si psal už tady. Jo, u dráhy, to je správný Štěpáne, viď? Jo jo, u dráhy. Už Pavel Sedlák minulé. Jsme tady řešili, že jo, když se slízla ta kukuřice. Já jsem taky dělal před 25 lety v zemědělství, už 25 let nedělám. No možná víc jak 25 let, to už bude 26 let. Já bych tam chtěl víc. Tak jezdil kuštrytama, jezdil jsem Zetorana a teď jezdím na 3D. Na 3D farmingu. Je to taková srdcovka trošku, no. Já jsem vyučený teda, když teď řeknu ještě něco soukromý, můžu říct. Jsem vyučený zemědělec a mám i maturitu ze zemědělství, jo. Tak já jsem vlastně absolvoval učňák. Dobře, jdeš nahoru? Po vojně, pak jsem šel na vojnu a pak jsem... dělal nástavbu s maturitou, vlastně zemědělka s maturitou. Tak jsem vlastně vyštudovaný agronom, tak si tady hraju i trošku na agronoma. Neříkám, za těch 26 let se určitě nějaké technologie změnily, ale myslím si, že si něco i pamatuju, něco i to, takže žičku orálu si něco vím. Akorát, že jsem nejezdil nikdy juniorem ani klasem, takže jenom asi Zetorem, Forschritem možná.
s jedním rozdílu, že ta moderní technika v reálu jsem nějak asi s tím neměl jsem ani možnost. Ani práce mi to nedovolila třeba jít někam na žně na brigádu. Takže už jsem 26 let jenom imaginární zemědělec a poslední vlastně 9 let 3D zemědělec. No. Protože jsem vlastně farming hrál necelý rok, než jsem vlastně vznikl JZR Spálok. No. Takže já farming hraju od 09. No. Traktor Zetor Simulator, to zjí víte, nebo respektive když jsem měl staženou 2008. Zhruba v roce 2010. Možná 10, 11, no, tak nějak. Takže jsem hrál 08, pak jsem si koupil originálku Traktor Zetor Simulator, to byla 09, tam ještě nebyl multiplayer samozřejmě. A od počátku, jak vyšla 11, tak jsem vlastně hrál, můžu říct, jsem hrál na více serverech, ale žádný server mě nechytnul, jenom z toho důvodu, i když to byl teda retro nějaký, jsem hrál i na retro, i na moderně. Jestli někdo někomu říká třeba non-stop server, kdy jsi byl v 11. Jo. Já jsem taky byl na non-stop serveru. Pak jsem byl u Bejka, OZOS. Ale prostě všude nějaký chaos, pořád prostě nic nemělo svoji logiku, svůj pořádek, tak jsem se rozhodl asi po roce a půl založit vlastně vlastní dedik. Řeknu takhle z historie, že to původně byl JZR Třešňová v roce 2011. No a pak vlastně jsem poznal Pepu Kovarčíka a spolu jsme založili 3. dubna 2012 jsme založili JZR Spálov. A ten je vlastně doteď. Taková, můžu říct, že celých 8 let to nebylo, měli jsme asi 2-3 měsíce výluku. No, že tady prostě se to taky nějak jeden čas rozhádalo, takže jsme byli pár měsíců, ten server, dá se říct, nefungoval. No. Ale tak to bylo asi 2-3 měsíce, myslím, že byl postavený chviličku. Tak to taky, no, ale je to na webovkách v historii, na webových stránkách, tam to všechno je, jo, když se podíváte do historie. Jak šel čas, takže tam je celá historie. Pokud někdo by chtěl vědět přesně od datu, kde co, je to na webových stránkách určitě. Vojta, končím, čau, tak zdravíme, děkujeme Vojto, že jsi došel. Určitě si už nesedal se nás poprvé. Ne, Karola, máte své logo, své poupravené traktory, neužíval jsi předsedo i o vlastní mapě, Tašunko, to dáš. To je trošičku jiná Tašunka. Můžu říct, že... Ztráta času. Ano, map je dost, že? Takže si tomu můžeš něco, Marku, říct, ty. No, je to strašně náročné na čas a myslím, že je to plitvání časem, keď tolko map je, kolko je. A... Já si myslím asi tak, jako takhle, za těch 8 let nikdy jsme neměli úplně 100% svoji mapu. Měli jsme editace, jo, určitě ve FOS 11 jsme měli upravenou tu základní mapu, které spálo. Pak jsme měli jsme editace, jo, jenom, prostě. A já si myslím, že to stačilo, my jsme si třeba mapy jenom přizpůsobili, upravili, poupravili, jo. Ale už občas i... Byly názory, že bychom mohli mít mapu pod nuly, ale je to strašně náročný. To by třeba editeři jenom editovali a nehráli, a to já nechci, aby tady editoři jenom od rána do večera dělali mapu, mody a nehráli by. Jo. To už tady párkrát bylo, že se, ano, byla ve vzíku, že to tady ten úral. A vyvrátil tam na Google, co? Tam už tady máme i na střeše Urala, chudák ruské, ruská mašina. No, takže nehoda není náhoda, že jo? Neobrátíš ho. Jsem ani nebukl na stream, to si live převrátil, Miro. Ne, bude ho házat. To si live převrátil, jo, toho Urala. Miro, tak se odopni a možno, že pojde. No, zkus to nějak to. Odepni se a strčte do něj, to dáš na kola, ne, nějak. Píše Pavel Sedlák,
Tak to pěkná historie, no tak určitě, když by někdo chtěl vědět něco o historii, tak na webových stránkách z Respálov je jedný složce, tam to je, jo. Tam jsou přímo datumy, kdy jakou jsme mapu hráli, kdy jsme jakou začínali, od FS 11, 13, 15, 17. Myslím, teď nevím, jak ta složka se nazývá. Novinky, ne novinky. Myslím, že to je v pravidlech, severu pod pravidlama, že tam je tak nějaká historie. Přímo datumy, kdy jsme co hráli, kdy jsme začali hrát, jaký farmy, kdy jsme jakou mapu začali hrát, jo. Takže určitě, pokud někdo má zájem, tak to přečtěte na webových stránkách. Kdy jsme hráli třeba 13, 15, to jsme se zase vraceli zase ke 13. Hodně na webových stránkách, takže pokud by měl někdo zájem s fanoušků, takže můžete proštudovat webové stránky. I systém třeba hraní, že hrajeme ten season mod a máme nějaký zápis o provedené práci, máme plán prací, jo. Kde se prostě plánují práce, jo, jako v reálu vlastně, jo. Agronom taky naplánuje, že jo, nějaký osevní plán máme. Jo, snažíme se to trošičku i tím osevním plánem a plánem prací hodně se to přibližuje k reálu. Nemyslím jako hrou, ale těma webovýma stránkama. To si z modu vlastně hrem jaro, leto, podzim, zima a i vlastně ty stránky jsou dost potřebné ke hře, protože tam vlastně, když něco někdo udělá na webu nebo na serveru, tak to dá na web, jo, napíše do zápisu admini nebo já, takže to napíšeme do plánu a vlastně tam je jasně vidět potom, co je udělaný a co je potom potřeba udělat, jo. Takže má někdo zájem, nakouknu do systému našeho hraní, si určitě půjdete na webové stránky. A já si odskočím. 21 sledujících, super, klidně pište dál dotazy. Posledně určitě budu úplně, když budu vědět, budu odpovídat. Píšete dost, jsem rád, že dnešní slavnostní trošičku atmosféře 8. výročí jezere spálo, jste se takhle sešli v hojným počtu i na chatu. A i my jsme se tady vlastně sešli v 8 lidech, už teda ve 7. Takže myslím si, že je to oslava, jak má být. I když se nedělají třeba polní práce tradičního zemědělství, ale sledujete štěpkování, těžbu dřeva. Takže i to vlastně dá se říct, patří pod zemědělství, pod ministerstvo zemědělství. Dřevařství, takže zase nejde úplně tak daleko od reálu. To je neťažba, toto skôr také barbarské kacení lesa. Ale tak jako, jasně. Nemáme tady samozřejmě retroštipkovač, co máme, tak není úplně tak nějak košer, ale ako to odsejpá, nějak se s tím neserem. Jo, potom věry brigadničky budu dosadit. Jo, no a samozřejmě na jaře zasadíme na tomto místě, co kácíme, nový stromečky, bude brigáda, poctivě, budeme sázet, jo. Ale máme na to sazeč, to je dobrý. A co takový myslel farming, tak to je super. Já se chvilku odmlčím, klidně pište na chatu a já za moment přijdu. Bože, to tak budu čítat. A ty se s týžem ty budeš? Ano. No to budem celý týden. Na volno teraz. Tak ti něco nakácím zase tady. Ale jestli nemáš co dělat, tak můžeš. Já jsem si to trochu teď vyčistil. Vyházel jsem tady ty kousky z toho vleku, co to byly ty malý. To je u mě. Počkej, kde to je? Tady, tyhle. Nejde se sebrat, a nevím, čeho to je kus tady přede mnou. To je zajímavý bůh, to je nějaký bugly paře z taková textura podivná. A jde do toho řezat, čověč. Pavel Sedlák píše, to už jsem celku prostudoval webovky, no. Vidíš. Jenom tu historii moc ne, se stydím. A jako ne, tak to asi taky nemám tu historii.
Jako to je jenom pro zajímavost, nemusíš ji študovat. Že bych udělal potom nějaký test z historie z Respálov, jo. A když jsem tu. To je dobře, že jsi tu, Fando. Tam chodně můžeš říct. Papám, papám, já nechci mluvit, já tady mám děti zpěj. Andělka. No, tak pojďme. Děti zpěj tady. Jasně, tak třeba píš něco, jako je. Fandy. Prý barbarské kácení, píše Pavel. Nemůžeš rozprávat, tak zpívaj. Ta Šunko tomu říká barbarský kácení, tak samozřejmě ten štěpkovač, co tady máme, to je jediný asi retro, co existuje, tak není tak reálný ten štěpkovač samozřejmě. Mám, to je ten Origo třeba, ale jiný v retru není štěpkovač, jo, no tak. Aspoň to odsejpá. Já se jde, ty vole, bože. Dobrý den, předsedu. Aaaa. To schválně, ale já to viděl. Brc. Barany, barany, duc. To jsi udělal schválně. Ne, jak jsme se blokli. To tady jdeš jako tury. Aaaa. No, to jsem tady. Tak nebrzdí, to bych trs. Ne, jdeme tam. Zvacet nějak božka, že? Neskazí to. Já se tady, nevzky nechci. Ten Ural, ten jede prostě. Tady jsi to většinou ty traktory tady se sekají. Ten Ural, ten jede. Jako děs. Jak stojíte s naftou tam na Pilese? Mě třeba dovést cisternu. Já jsem na tom dobře. Nevím, jak Milda na to hasí. Nevím, člověč. Teď dělám s pilkou, teď nevím. Se vzal Miro, se zjevil. A to nejbrzí na tom směru ani. Už máš plný, jo? Aha. Ty plus nejde. Kurva, šel to zpětá. Tomu říkám rychlé plnění, vleček. To je pořádný polom tady. Pořádná paseka. To byl pěkný kousek jako už, jo. No až potom budou třeba na jaře, zase to bude, budou tak nějak plní práce, tak mu se sazeče a už se tady zasází. Udělá se tady školka, no. Lesní školka. Stále 18 sedujících, 11 hodin. Myslím si, že je dobrý. Chvilku dokonce bylo i 30 sedující. Třeba před půl hodinou. Tak tady ani nejedu radši. Já si se zapichol zas. Nebo já do tebe drcnu. Ještě jede. No, zkusím do tebe drcnout. No, to vyjedeš, to dáš. Ural vyjede všechno. No vidíš, je to radši vem druhou stranu, já bych moc nejezdil tady být tebou. Takže já tady projedu, děkuji ti. A tady je to takový hudý, no tady je hodně blápo, no. Tady si divím, tady jsem se minule zahrabal traktorem, že to tady docela se dá jezdit. Matky. A? A tu budem stát do konci, který můj sám je pohodně. A jdem já tě vyprostím. Co tam zase robíš? Píše Pavel Sedlák. V současnosti nám tady na Vysočině nekřesťanským způsobem umývá lesů, to je barbarský. No, tak to jo, no. Tak to třeba je barbarštější, než my tady, než ten náš štěpkovač tady. Kurovec, musíme to zlikvidovat. No, kurovec je svině, no, to je pravda. Tam zase vyrábíš. Už jedeš nebo nejedeš, Miro? No pojím. Já bych mám jet těhu do potoka. No. Ural se ještě neutopil, viď? Nebo tebe někdo... Jste někdo vytáhnul, nebo... Jste ho někdo vytáhnul. To tam spadne.
Ještě jeden. Nějak rozjel byl do tady. Cože? Ty se tu nějak rozjel. Máš dost? Jo, to je tak na dvě fůry tohle. Respektive jako na dvakrát to naplnit, ten štěpkovač. Teď jsem plnej, teď čekám, až přijedou, takže žeru jenom pařezy. Tak nám to pěkně odsejpá. Pěkně jsme to tu vyčistili kolem toho rybníka během chvilky. To víš, to ubývá. Už jsou tady. To bylo těsný za IP. Píše pak. Dobo. Ti tam asi předost. S málem. Ještě jsem tě viděl, že tam jedeš na streamu, to jinak by, už bych byl asi v tobě tady. Vyjel zpozda toho rohu. Byla srážka. Ural versus ZTS. No, by si byl hned na polky. Kdo by vyhrál, schválně? Bych asi skončil na tom valníku, ty. Piči, se mi vybila baterka. Vám, že na chatu píše jenom Pavel Sedlák. 17 sledujících, hoří to trošku nevadí. Myslím si, že i předtím 30 sledujících, potom 25, super. Určitě klidně pište, stále sledujete live stream. Trošičku slavnostnějšího ražení, 8letýmu výročí založení serveru Jezeré Stálov. Teď Electronic serveru, hrající na mapě Schwarze Pumpe 1988 edit Jezeré Stálov. Takže je tomu 8 let a jeden den, co funguje server. Pozval jsem sem dneska VIP členy, dá se říct, a bohužel nedorazil ani jeden. Myslím si, že někdo z těch starších mazáků, co tu jsou 7-8 let, nebo tu byli, nebo jsou tu VIP členi. Jenom tomu bych chtěl říct, co to je status VIP na Jezer Spálo, možná můžu říct, že to je i na webu, vlastně v týmu, tam jsou VIP členi. Členové. Tak je to ten člen, který tu byl několik x let třeba, vážený, třeba jo, tu x let. Takže pak dostane, ať třeba odejde, nebo je neaktivní, tak dostane status VIP, to znamená, že se u toho člověka neřeší prostě, kdy hraje, nemusí hrát, může přijít na server kdykoliv, má neomezený přístup vlastně k modům. Může na server jít kdykoliv a nemusí samozřejmě. Většinou je to u členů, kteří tady byli třeba 3-4 roky, nebo se prostě zasloužili nějak o servery, když tu třeba byli 2-3 roky. Jo, ale většinou jsou to členy třeba, kteří byli u založení serveru. Jo. Ten status VIP, to je i pro stávající členy teď, když se podíváte do seznamu, to znamená VIP. Jo. Takže u těch členů prostě neřeším aktivitu, jsou tu kdykoliv vítáni, je to teda i první místopředseda Makaero, který nás možná sleduje nebo ze záznamu, který je to vlastně, dá se říct, teď můžu říct, nehrající kapitán nebo VIP předseda, čestný předseda. Jezere Spálo. Já jsem na druhé straně teď. Michal Macek, Nick Maca, Macaero. Který žije v Irsku, tak myslím si, jako nějaký jiný, tak je to dá se říct VIP čestný místopředseda. Tak. A pak tu máme ještě dalšího, takovýho
VIP člena, který jsem chtěl, aby přijel, ale bohužel je to kamionák, jezdí kamionem a ráno brzo vyráží někam do ciziny kamionem. Takže... Ještě doplním, jo, ta Šunko, tamhle na druhé straně mám nakácena. Bohužel pracovní povinnosti... A jak jste přijeli všichni najednou teď, tak... ...mu nedovolili sem přijít na dedik, nebo na... Aspoň jsem chtěl, kdyby třeba přišli chvíličku na Discord, tak bohužel přišel, nevadí. Je to Milan Kužela, alias Nick Scud, který tu byl vlastně od počátku, od FS 13. Myslím, že od FS 11. Zhruba ten přišel asi po roce založení, myslím. Eriter, vlastně to byl, který už je pár let vlastně VIP člen. No. Tak mě to mrzí, nevadí, třeba příště přijde třeba, už hrál samozřejmě i třeba před pár měsíci hrál určitě, jo, třeba zkud. Takže VIP člen, nevadí, třeba příště přijde. Ale myslím si, že i tak se nás už sešlo docela dost, super sledovanost live streamu, to jste psali i na chatu, tak myslím si, že se ten live stream dneska vydařil. Už dá se říct 2 hodiny trvající live stream, ale 14 sledujících. A určitě tu napište i někdo jiný než Pavel Sedlák, třeba si jenom představte, jestli nás sledujete díl... I ta mrška nechce spadnout. Jasný, už jdu sežrat. Jestli nás sledujete třeba poprvé, klidně napište. A nebo třeba pokud nás sledujete z záznamu, napište do komentáře třeba, jo, jestli se vám to líbí. Jestli se vám líbí znak nebo nelíbí, máme nový znak, 8letýmu výročí. Ten znak, co vidíte na pravém rohu. A v úvodní obrazovce je náš nový znak, je ZRS Pálov už druhý den, včera jsme oficiálně zveřejnili. No, máme ho na všech strojích, na novém paku, je ZRS Pálov. A Pavel Sedlák píče, no tak budu muset končit, ráno se vstává, vlaky jezdit musí. Dobře to oslavte. To je pravda. Opět ahoj, tady zrovna Štěpán, že jo. Ahoj. Taky dělá kolega z dráhy, náš člen. Takže Pavel Sedlák je taky ráno vyjíždí někam vlakem. Takže určitě díky Pavle Sedláku, že jsi došel. Určitě budeme rádi, když dojdeš na náš live streamek třeba za týden. Už třeba z podních prací třeba z jara. Doufám, že už příští sobotu vyjedeme do polí. My kazíte normy, chlapi. Říkáme, ti kazí normy. Ta season mod je dlouhý a zima je dlouhá a určitě si třeba do toho. V té zimě odpočineme od polí, jo, od polních prací, které samozřejmě jsou z těch 70-80% naší činnosti, ale v seasonu moru patří i zima, jo, takže samozřejmě jsou tu lidi, kteří mají rádi těžbu, já si ji třeba nehýbám, rád třeba vozím štěpky, bokáry, ale nějak si moc do těžby moc nehrnu. To nakládání, jo, to už je docela na nervy, to je to jednoduchý. Emil, dovolno to sežere i strom, který není uřízlej. Fakt, jo. No, ale to nedělejte, kácejte hoši, jo. To, jako, to bylo omylem. Ono je hodně sci-fi ten štěpkováč, ale jako štěpkujte normálně tak nějak. Ne, to bylo omylem, já jsem se o něj zarazil, jak se mi to seklo. On je to takový sci-fi štěpkováč trošku. Nimbus 2000. No, ano, přesně tak. Takže... Chtěl jsi pozeral Harryho Pottera? Protože ne všechno, no, to je takový otesánek, ten štěpkováč, no. A dneska bylo maraton na HBO, 4 části išli. Píše Zdeněk Kerol, Domin Kaňák, zdar kolchozníci. No momentálně, ano, jsme kolchozníci, momentálně dřevorubci, ale že musíme se torama, vlečkama, takže dá se říct, jestli vozím obilí nebo štěpky, tak nějak, si zatopím si v traktoru, tak mi to je jedno, že jo, takže ano, kolchozníci, děkujeme. Jeden z nových, který zavítal na chat. Domin Kaňák, zdravíme, jsme rádi, že jsi se ozval, že jsi vystoupil z anonymity. Super, klidně i ostatní. Pozdravíme, pozdravte nás k včerejšímu výročí založení serveru. 8 lety. Dominiku, ahoj, zdravím. Máme nový znak, jak jsem říkal. A Karola píše, se nám opět ozval. Já začal s farmingem teprve před týdnem.
A koukoliv jsem do švíce pumpe. Sorry. Já už jedu, já tady otvíram na chatu. Já vím. To... A teď byla srážka DJů, srážka traktorů. Já jsem se měl úplně brzdí tak, vůbec. Tak jdem, jdem, kdo to dá dřív? To skončilo ty vole, to je Karola teda ještě píše. Jsi začal s farmingem teprve před týdnem. No, už to. Jak se říká, v jakýmkoliv věku s farmingem lze začít. Určitě to není hra pro teenagery, myslím si, že to je i hra pro starší ručníky, core retro. No, já si myslím, že není ostuda, když to hrajou nějaký třeba 40-letý, že jo, nebo já si myslím, že je to koníček, jako někdo hraje šachy, někdo sbírá známky, jo, někdo tady to, někdo hraje farming. Takže jako, určitě, jak se říká, začít jde s farmingem v každém věku. A ty si začal hrát teda, nakoukal se do švarci pumpe, píšeš, kladí budka na začátku nemá chybu, no to je úplně špica. Ale je tam bez vás nějak prázdno, na rozdíl jsem si zvolil České údolí, no, tak jako ona ta velká, ona je velká mapa, no. A pohodě. Ale jako České údolí je taková taky dobrý, ale mě spíš připadá, že České údolí je takový moderný, moc velký pole a málo polí. Medvědínek. No, nevím. Taky jsme přemýšleli na Českým údolím, ale nějak mi nedělá košer do retra, no, Český údolí, nevím. Nelíbilo se mi to do retra. Nevím rád. Pro modernu, dobrý Český údolí. Předsedu neber to. Jako retra moc ne, nevím. To štace pumpe z retra je zasazená do roku do 80. let vyloženě, jo. Kedy? A ještě píše, jo. Tak dělám, to je všechno. Před týdnem, jo, zde Karola. No tak super, předtím si nás vlastně sledoval ale na streamech, že jo? Zdeňku, Karolo. To si teda ještě nehrál. Aha, to je, to už jsem se o tobě aspoň něco dozvěděl. Tradiční náš divák live streamu Zdeň Karola. I možná náš stream, dá se říct, přispěl k tomu, že jsi se obul do farmingu, tak jsme rádi, že jsme třeba i z vás někdo, kdo nehraje farming, že třeba začal hrát jako Zdeň Karola, super. Tak se říká, v každém věku se dá začít farming simulátor. Myslím si, že to je úplně super hra pro všechny věkové kategorie. Vůbec se nemusí stydět, ani když to hrajou starší 40. A prostě hra, jako třeba když tady jsou ty retro stroje, jo, takže... Hra. Pro lidi každý jakýhokoliv věku, jo. Samozřejmě do retro asi k tomu mají ty ročníky 40 nahoru. A do moderny ty teenageři, nebo ty kolem 18-20 mají radši třeba modernu, jo. Proč ne? No, to určitě. To i nás je tady průměrný věk těch 35 až 40. A já taky hraju modernu. Ale jako neříkám, jo, můžu hrát i modernu. Ale já říkám, že... No jasně, jasně, proč ne? Já říkám, že tu retro určitě hrajou spíš starší průměrně ročníci, než no, těch 30 nahoru. Retro. Tak na půl, jo. No, ale jako je to... Nemusí být i věkem, jo, ale určitě třeba 18 letý, 15 letý. Až na výjimky třeba spíš hrajou modernu. Určitě, ne. Ale super ta modifikace, super. Úplně super v tom farmingu, že i díky tady tomu třeba si fakt přijdou lidi, kteří v tom fyzicky jezdili před 20-30 lety a teď si můžu vzpomínat prostě a těma strojema si přijde takhle zahrát, jo, i ty zvuky, dá se říct, některé mody jsou fakt hodně reální, že to nemá prostě chybu a ty mody jsou úplně super, jo. Ty modeláři fakt v 19. i ta grafika odvedli fakt super práci, jo. A jsem rád, že i v dalších farmingích, co prostě vznikají, že ty retro mody tam jsou a budou, jo. Je to úplně super. A děkuji všem modelářům, určitě, co následujete. Kola jsem ti říznu. Že další píšete, to je super. Martin Pavlík, ten znak by som dal do lacného rohu, ináč je fajn. Do lacného rohu, to nevím, co myslíš, lacného rohu. Je asi moc velký, no. Pak Biro, možná příště ho, že trošku malinko jsem na schvál dneska dal. No dneska, ano, dneska je možná trošičku víc zřetelný, protože je novej ten znak. Ano, to je, aby byl zřetelný. Abyste všichni viděli náš nový znak, že by byl malej, tak to třeba vidíte hůř.
Dneska je to, jak říkal Miro, účelné. Abyste tak nějak... Nás je třeba poprvé, jo, ne, všichni nás třeba sledujou už několik týdnů. A nebo i ty, co nás sledujete díl, tak samozřejmě ten znak je na webovkách, že jo, teď je všude, i na YouTube, ale krásně teď je znázorněný v té pravý části. Myslím si, že přišel třeba menší, aby tak nezasoval do hry, ale my slavíme vlastně i tím novým znakem, který jsem rád, že se dali dokupy. Tím děkuju Tašunkovi i Mirovi, že se to zvládlo do výročí, že se upnul celý pak modů vlastně s novým znakem, že se dal i do mapy ten znak a že jsme to stihli a že jsme krásně mohli oslavit 8. výročí s novým znakem. Super. Jsem ani nečekal, že to bude tak brzo, nebo určitě není jednoduchý na všechny studé dát znak a nějaký to upravit nebo to, takže jsem rád, že se to takhle zvládlo a že 9. roku jdeme s novým znakem, s novým pakem a že ty lidi, co tu byli, co tu škodili, už tu nejsou a že tady nezbyly památky po té pasece, co se tady vlastně vzniklo, rizikový leden. Já se říct, že Spálov tak nějak prošel ohněm, zkouškou takovou v účnosti, ale myslím si, že jsme obstáli. Nějaký lidi odešli, další přišli. Jsem rád, že nás to je tolik a doufám, že těm našim členům, co jsou tady, těm novým, že se tu líbí a že hledali, co chtěli, třeba že hrajou retro. Samozřejmě my jsme takový tradiční servis, že se tu hraje každý den x hodin, ale to není účel. Účel je prostě jít hrát, když mám čas, je to zábava, nikoho nenutím hrát. Jo, určitě třeba je dobrý se jít třeba na sklizně a takový i práce pro více lidí. Tak prostě na serveru u nás chodí každý, jak má čas. Nějak to nelimituju, nikoho prostě vyloženě nenutím, aby šli hrát jako některý servery, že musíte hrát třeba 3 hodiny denně a takový to u nás jako neexistuje. Jo. U nás prostě ani nechci. Určitě asi není dobrý, když někdo nejde 3 neděle. Jo, takže aktivitu u nás, když už je člověk neaktivní, to už fakt, aby nehrál měsíc. Jo. Takže jsme i trpěliví s tou aktivitou, myslím. Ale to někdo napíše, že nebude měsíc, tak to jasné, že ho nevyhodí, že jo. No, a takhle, myslím neomluvenou absenci, neomluvenou. Třeba někdo nenapíše, neodpovídá mi, nebo takhle, jo. Takže napíšu, hele, jedu služebně někam, nebudu, nebo tak jako beru. A třeba lidi se neomluví, nenapíše, že jo, tak jako ještě mám trpělivost, že třeba tu 3 neděle jsou. No a pak už prostě samozřejmě tady nikoho nebudeme držet věčně, pokud u nás někdo nechce hrát, bo se najde samozřejmě jiný server, tak to může napsat a může jít dál, že jo. Už hodně lidí třeba šlo hrát na jiný servery, můžu říct za těch 8 let, a bylo docela nespočet lidí, kteří se vrátili třeba na Spálov, že vyzkoušeli, jak je to jinde na dediku a prostě se vrátili. No. Takže určitě i hodně lidí může říct, třeba jestli nás sledujete i bývalí členové, že jsem i některý členy jsem vzal opakovaně, že určitě, když odejdou v míru, napíšou, tu hrát jinám, jo, na ferovku, když to napíšete. Takže není problém se třeba vrátit za rok, za půl roku, jo, pokud samozřejmě nevyhodím z nějakého důvodu někoho, takže se k nám i lidi jako vrací. Jo. Což je asi známka toho, že nejsme tak špatný server, nebo že prostě máme nějakou teď už i historii, že máme i vlastně ty webové stránky, že máme nějaký systém, jo, a že se prostě lidi vracejí. To jsem rád, jo, samozřejmě. A určitě nezarežu na člověka, který třeba odejde. Jo, pokud odejde v míru a na firovku napíše, prostě jdu jinam. Jo, no, to určitě tady můžete klidně napsat, co nás sledujete třeba do komentářů. Jo, že to tak prostě je, jo, že se to nevymýšlí. Koukám, že píšete zase na chatu, to jsem trošičku zakecal. Jsem se trošičku za to. Martin Pavlík píše.
ten znak by jsou dál do krmení nějaký. To je nějaký zásobování, jo? Jaký krmení to bude chtít? Tak počkej, jdeme na to. Martin Pavlík píše, že by ho dal do levýho rohu ten znak. No, ale já nevím, většinou ty znaky všude, takhle když vidíte na serverech nebo na livestreamech, tak jsou na pravý straně, jo. Ale to je otázka názoru. Dneska ten znak je větší, příště určitě to bude takový jakoby logo, třeba menší, jo, aby tak nezasahovalo třeba do toho. Ale dneska je, samozřejmě je to nový logo, tak je takhle zvýrazněný, jo. Domin Kaňák píše, hraju od prvního dílu a furt mě to baví, no, my taky hrajeme od prvního dílu úplně, nebo já teda, na svou osobu. A můžu říct, že je to úplně super. A kam se prostě dostal ten farming za těch 8 let, 9. To, takže samozřejmě náročnost je jedna věc, jo, že ne každý pak už třeba postupoval do dalších dílů, nebo hlavně do 19. Dneska není to nic lacnýho pořídit špičkový počítač, aby na tom měl Farming Simulator 19, jo. Že hodně lidí z důvodu i kompu, PCčka třeba hrajou 13, 15 do dneška, jo. Což samozřejmě proč ne? No, myslím si, že Modern Realistic ve FC 13 je úplně super, Soil Mod, nádhera. Jo. Kdybych měl počítač nějaký předpotopný, bo hodně lidí třeba zůstalo v 13, že to prostě další díly nebrali PCčko. Pak samozřejmě třeba koupili PCčko a třeba se vrátili. Nebo respektive ještě do dalších farmingů. Určitě teď samozřejmě byl boom ze 17-19, tak... Dobrý, jsem plnej, můžem dát pauzu. Graficky, že jo? No, něco nadělám a... Já stejně asi už půjdu, víš, tak já tady něco nakácím ještě. No to mi rovno chceš nacouvat, že jak mezi to tu velkou baxu a mezi to... No ještě, o tu je trigger. FS19 je průlomový farming, jo, ohledně grafiky a všeho. A co tady dispasí to? Jedeš? Zde se sekl, ne? Tady fronta normálně vo vozu. Tady to někdo blokuje, tě. No a my potom malé vyplaty budeme mít. Jo, my tady jakoby, my jedeme od fůry, my jsme placení od fůry, jo. Tak jako, nás tady držuješ od peněz, tě. Musa podat. Jo Marku, ty ve, tam tady utíkají, to? Ukaž se tam, to. Jinak, Martin Pavlík, ne, Dominik Kaňák, ještě to jsem četl, sorry. Grot, to je krásný nick, Grot. Já ukázal mamce farming a líbí se jí. No, i ženský hrajou farming, proč ne? Jako, co na tom špatného? Je víc lidí, kteří mají rádi třeba zemědělství. I ženy. Proč ne? No, zaplnil nám bunker, musíme čekat. Jo, no tak nevadí, já tady odpovím něco na chatu, parking. I ženy hrajou farming, určitě pár mi píšou, že hrajou, nebo vím o nich. I občas tady i na livestreamu psali. Takže i ženy hrajou farming, ano. Není to tak častý určitě, ale hrajou. Dominik Kaňák, je mi 21 let a hraju staré stroje, no tak to si náš člověk. 21 letech staré stroje, no to, tak to je dobrý, no. Říkám, těch mladších lidí není moc, co hrajou staré stroje. Zdeněk Karola píše, ano přesně jak říkáš, tak jsem začal nejprve, jsem náhodou objevil IT, několik streamů s farmingem, ten váš mě zaujal nejvíc. Sledoval jsem. Začal se ozývat na chatu a nakonec tomu propadl také. No, tak ty jsi ukaz toho, jo, já musím popadit dopředu, ukaz toho, že i třeba náš livestream pomohl k dalšímu fanouškovi farmingu, no to jsme rádi. Myslím, že to není špatná hra, neříkám, aby lidi hráli 24 hodin denně, no samozřejmě to už je závislost, to určitě ne, to není ani záminkou farmingu simulátoru, nebo samozřejmě, když člověk hraje jiný hry, určitě tak. Oh, myslím, že každý simulátor má něco do sebe, jo. To byl. Ale vlákladně a hryzí. Ale ten farming se jako vydařil, jako Giants, jo. Samozřejmě jsou otázky, že třeba mohl být na lepší úrovni. Po těch letech, jo, to už je věc diskuze. Fyzika takový, že by mohlo být lepší, ale časem třeba bude, nevíme.
Zdenka Rula ještě píše, možná že jsem navštíví, jo. Zdenka Rula píše, možná že časem navštívím váš pracák. No ano, to Zdenka Rula naráží, na našich webových stránkách je pracovní úřad, úřad práce takzvaný. To je docela jako všichni. Takže tam určitě, pokud jsou nějaký žadatelé, kteří by chtěli hrát na našem dedikovaném serveru. Kdo jsi se rozjel teda tady? To je Wolfer, viď? Člověk se do toho zabere chvíli, jo. Tam složka, kde se můžete dávat žádosti, jo. Když momentálně nějak nebereme. Ten nábor, co byl od 1. března, tuším, ten byl měsíc nábor, jo. A teď jsme uzavřeli, tím, že jsme asi úplně nový pak, nový znak, tak jsme vlastně nabírali, dá se říct, do toho 8letého výročí, jo. Takže všichni měli možnost, nabrali jsme dost lidí i tady za ten měsíc, je tady dost novejch. Já si tam pauzu chvíli. Takže jsme nabrali lidi, některý i třeba odejdou, některý si najdou jiný servery, proč ne, takový je život prostě. Třeba časem otevřeme zase nábor, jo. Občas někdo napíše, když napíše fakt nějaký dobrou žádost, tak samozřejmě i když třeba nenabíráme, když nás zaujme, tak je možnost třeba i... Že máme i mimo období náboru, že máme někoho, jo. Ale to fakt nás třeba ten člověk musí přesvědčit, že to myslí to vážně, to. Že u nás chce hrát nastálo a má prostě... Ale třeba ještě to je nějaký náš stálý fanoušek, třeba jako z něj Karola, který nás třeba sleduje na streamu už třeba nějaký pátek, že jo, a... Budeme tě znát třeba takhle a i když třeba začínáš farming, jo, takže... Máš dělat retro, tak to není problém, my určitě i naučíme, jo. Samozřejmě bereme, píšeme zkušené členy, starší. Hlavně, aby ten člověk byl normální, jo. Pokud třeba začíná hrát farming... Já hryť, hryžeš. Není problém třeba zaučit trošku, jo. Prostě. Důležitý je prostě, aby ten člověk prostě chtěl, měl zájem hrát u nás, jo. A měl rád retro a... Pičová, koma hryže. Nemusí, samozřejmě není podmínkou, když tam třeba píšu zkušený hráče, abyste hráli třeba 3-4 roky farming. Určitě ne, ale... Myslím zkušené, aby prostě byli starší věkově třeba i, jo. A není problém třeba vzít, když někdo hraje třeba pár týdnů, pár měsíců. Nabíráme samozřejmě aktivně, potřebujeme členy, tak vybíráme si určitě. Důležité je vyplnit tu žádost na webu, napsat co nejvíc. O sobě určitě. Pak se rozhodneme, no. Dominika nějak. Mohl bych si zahrát někdy s váma, no, to jsem právě říkal, my nebereme na brigády. My bereme prostě jenom na stálý hraní. Tak jako někdy u nás ne. Prostě bereme, když má někdo zájem. Aby nehrál na jiných serverech, aby chtěl hrát u nás, aby měl zájem prostě se podílet na tvorbu, respektive na hraní té mapy, na ekonomickém rozvoji, jo, prostě, aby ho to bavila ta mapa, ty mody, aby jenom stálý hraní. Takže určitě nebereme jenom tak třeba na jednu, na dva dny, třeba, že jsme si zahráli, to ne. Martin Pavlík píše, dokolky budete hrát, tak streamy většinou tak nějak, když začínáme kolem tý 9. tak do tý půlnoci, no, si myslím, max, no. Streamujeme těch 2 až 3 hodiny, myslím si, že pro streamy to dostačující, nevím jak dneska, Miro, jak dlouho budem, těžko říct, ale zpravidla od tý 9. do půlnoci. Non-stop. A non-stop můžeš ty vysílat. Sice dneska je, nebo dneska včera bylo výročí naložení, tak je to takový trošičku live stream oslavující náš dedik. Já jsem se tady zase gomuldu. To budeme rád díl, nevím, no. Záleží to na streamerovi, samozřejmě ne na mě, že jo. Říkám, drtí do mě. A kolik to bude samozřejmě lidí, že jo. A nebo kolik bude na chatu, nebo kolik bude sledovat. Tak Štěpane, drtí do mě. Aha, dobře. Ale zhruba tak okolo půlnoci si myslím. Já tak jsem se trochu netrefil, ale... No, to bylo asi. Jo, tak se tady obavu, ale...
A to je dobrý. Ale když je Dominika nějak, tak OK, prostě budu psát otázky, jako může, my teď jsme si se uzavřeli nábor, prostě jako nebereme teď. No, to jste ale... No, taky budu už, no. No, klady jsou plný stejnak, pořád, jako, jo. Takže... Klady jsou plný, jo. A to by 21 let nevím, my jsme uzavřeli teď nábor, no. Je tam 800 tisíc klad. Jako žádost tam můžeš mít. Kurde, když jsem neměl jezdit asi. Až potom třeba budeme nabírat, když třeba odejde, může stát cokoliv, odejde třeba víc lidí, to se nám stalo taky párkrát. V minulých měsících, že třeba někdo to rozhádal, nebo prostě ty členi odešli. Samozřejmě se může stát, klidně si, když si tam dáte žádost, tak nahazujeme časem třeba, jo. Když se třeba budeme nabírat, jo. To jsem si ale podíval do obejvá. Když mi přijde e-mail, tak já potom registruju ty žádosti a potom třeba tam můžete mít taky pořadník, jo. Takže... Myslím jako do třeba několika týdnů měsíců, že bychom vás vzali, jo. Takže když tu žádost můžete napsat, takhle to myslím. Jo, kam jedeš? Na vycházku? Ne, já ten tady také jedný se tam zvolil. Do prkna. Ale jak jsem řekl, nábor máme uzavřený. To ten velký nábor, co jsme měli, vlastně celý březen byl nábor. Říkal jsem to i na live streamech, prostě lidi se ozvali samozřejmě, nabrali jsme lidi, někteří jsou i tady i dneska na Dix Severu, že trošičku dá se říct, když se blížil ten 8. rok, to výročí, takže byla taková trošičku obroda nových členů. Jak už jsem předtím komentoval na začátku, co se stalo tady, že oni odešli z nějakých důvodů. Kolik je vůbec hodin? Vždycky se tady jsou nezvyšitelné, co tady říkám. Hodně, hodně, hodně. Třeba jít spát. Tak jsme to zabrali za březen, jo. Což takový nábor měsíční je jednou třeba za tři roky, jo. Prostě když samozřejmě se stane něco, že potřeba nabrát, tak nabíráme. Kluci, já mezi malé, mějte se pěkně a zase někde. Já taky, ahoj. Čau, čau, mějte se. Někdy. Určitě, určitě. Aspoň ty soboty, samozřejmě, když to nevíde po každý, tak ho třeba to, nebo když vám to vyjde i přes týden třeba, ale to je samozřejmě taková doba, jedeme v nouzovém stavu a jsou důležitější věci. Ale budu rád, že minimálně určitě ty soboty, když bude čas, určitě. Jo, OK, tak se mějte kluci, ale čau, čau. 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 Píše Dominika nějak, je pohoda, nic se neděje. No říkám, je to tak, jak to je. Jako úplně si žádost můžeš dát, jo. Už ji budeme registrovat, jo. Prostě my nemáme účel, aby tady hralo 50 lidí, ale zhruba tak 15 až 20. Samozřejmě ty jsou neaktivnější, ty jsou aktivnější, jsem chtěl říct některý mý, ty lidi. Ale určitě nechci nabírat 50 lidí, to ne. Samozřejmě dneska zrovna jeden odešel člen. Tady nebudu nějak rozebírat, z jakého důvodu. Ale jako můžu to asi tady říct, když je jeden člověk, který si našel jiný server, tak prostě šel na jiný server, no. To, Jirka. No, Jirka. Jak tady, to jste asi viděli na začátku streamu, ten nick, ne, tak... tak nějak. Prostě... Ale jo, proč ne, tak zkusí jiný server, jak jsem tady říkal před pár minutama. Už se nám stalo hodněkrát, že lidi prostě odešli, zkusili jiný dedik, proč ne. Já jsem taky měl období, kdy jsem předtím taky zkoušel víc dedikovaných serverů. Tak jako, jak jsem říkal předtím, no, neměl, určitě se už stalo, že v několika docela hodně případech, že jsem vzal lidi zpět. Třeba půl roce se vrátili, že tam kam šli, tak jim to nevyhovovalo a radši se vrátili k nám, jo. Jsem řekl, jo, v pohodě, no tak jako odešel si na ferovku, tak máš druhou šanci prostě, jo. Druhou šanci třeba dám, jo. Můžu jít zpátky, jo.
Samozřejmě pokud ty lidi tak nějak byli loajální a nikdy se neobjevili třeba mody a dal jsem je víc, hrali tady třeba díl, že jo. A věřil jsem jim, třeba jak nebyl důvod, abych je nevzal zpátky na debit. Samozřejmě ne všechny třeba, že jo. Zde Karola, Jirka odešel, myslím si, že Filip, to mě překvapilo, no tak Filip Jirka šel jinám a Filip je nezvěstnej, no, Filip je nezvěstnej, nehraje, no, takže Filip asi tady taky dřív nebo později skončí, no. No, jako má hryzí, kůže. No, tak já, mě teď taky trošičku to laguje. Takže Filip je kapitola sama o sobě, nevozdívá se, hraje, tak tady asi brzo skončí. Tak třeba místo něho vememe dalšího někoho jiného, že jo. Uvidíme, já jsem řekl, že teď v stavu nouze, že nebudu nějak vyhazovat. Prostě, ale pokud někdo se objeví 4 neděle, tak asi nemá zájem tady hrát, že jo. Tak to logicky, já myslím, jako, nebudu vyhazovat, když někdo přijde třeba jednou za týden nebo jednou za 14 dní, jo. Kde se třeba prostě věnuje rodině a občas se tady objeví, ale pokud se někdo objeví 3-4 neděle, tak samozřejmě ty vyrazy má nějaký nouzový stav, nenouzový stav. Jo. Takže myslím, že zrovna Filip je takovej zralej trošičku na tajto. No. A jak jsem říkal, jsem ho lojální, on tady asi 3 neděle nebyl, přes 3 neděle. Filip, a pořád tu je, jako no. A to je možná tím nouzovým stavem, no. Že jsem ještě lojálnější než normálně, protože to není to jednoduchá doba, že jo, doufám, že ji překonáme co nejdřív. Ten virus, že porazíme, jak jsem říkal na minulých live streamech, nechci se tady moc tomu vyjadřovat, jenom tak prostě tak jako každý ví, o co jde. A jsem rád, jak jsem říkal minule, že aspoň ten virus nemá vliv na to, že my si tady můžeme zahrát na dedikovaném serveru, že můžeme hrát dál, jsou samozřejmě dneska sportoviště vyklizený tady to, což je taky škoda, samozřejmě aktivní sport je všechno zastavený, což není dobrý i pro psychiku lidí a i těch třeba klubů sportovních a pro ty to není kor jednoduchý. Možná co se dneska dá provozovat, tak je dá se říct počítačový sport, co takhle řeknu, e-sport, jak tomu říkají. Takže hodně dneska jedou fotbaly se hrajou, že jo, FIFA takový, se jedou e-sporty, no. A hodně hry teď se jedou a zápolí se v tom, sází se na to, že jo, když není na reální sporty, tak jedou e-sporty, no. Tak aspoň něco se dá, se člověk nějak může zabavit, že jo, u toho počítače třeba. Samozřejmě někdo nechce, aby u těch počítačů lidi strávili 24 hodin, když mají nějaký své blízké, ale jako myslím, jako zábava nějaká aspoň přes ten internet, aspoň přes ten multiplayer. Myslím si, že na to odreagování od té reality, co dneska prostě je, tak to není špatný. Roman Pruska, ozaj, a čuje s Filipom? Co jsem tady říkal, že Filip je nezvěstnej, nebo zívá se, nehraje. Adept na vyloučení ze spálova. Říkám 3 neděle, měsíc, prostě není zájem, tak asi někde hraje jinde, nebo on hraje spíš single, tedy. On tam zelí pěstoval minule, jak jsme tady byli, ještě se sklízelo, takže on spíš žije singlem, no. Tak říkám, aby člověk neměl své aktivity jiný, jo, aby nehrál třeba single, nebo nějaký jiný aktivity ve farmingu klidně jako může mít dokoliv, jo, ale když se jenom neobjeví měsíc, tak jako samozřejmě radši vemu někoho jiného, jo, místo něho, prostě, je to tak, prostě. A Jirka chtěl jít, tak šel, prostě, no, tak no, je to jeho volba, hraje na jiném dedikovaném serveru, proč ne, asi mu nevyhovuje třeba to, že my hrajeme občasně, nebo nehrajeme každý den, tak třeba někdo chce hrát každý den, jo, jede na server, kde hrajou každý den teenageři, třeba modernější stroje. Teenageři hrajou samozřejmě každý den 3-4-5 hodin, určitě i dneska, když chodí do školy, že jo, tak že možná, že ty dedikované servery, kde se hraje Moderna, jsou teď víc obsazenější samozřejmě, když není škola a takhle. Jo.
Tak samozřejmě my musíme chodit do práce, my jsme většinou lidi staršího věku, tak nás nějaký prázdniny nebo respektive nějaká karanténa se moc netýká, my prostě do práce musíme, takže pravda se s aktivitou nějak nic moc nemění, no. Že jo, kucí? Mhm. A jo. Já už jsem 14 dní doma, takže mě se to taky týká. Já jsem doma od 10. března teda, jo, ale... Jasně, já chodím do práce a samozřejmě, když jdu z práce, tak mám celý už měsíc doma, že jo, tak se snažím i věnovat jí a tak, no takže... Taky není to... My musíme taky učit online, no, takže... No, jasně, no, přesně, jo, takže nám vlastně malá je 2 hodiny teda na netu s učitelkou taky online, že tady taky učí učitelky online, no. A to je 2 hodiny, že jo? Pak člověk musí to líp taky zabavit, nebo tady po nějaký aktivity. No, takže... Když byla škola, třeba tě byl ve škole, já měl směny, tak jsem tady byl i třeba přes den, dopoledne, odpoledne. No, a teď dělám 8, vlastně měsíc. No, takže už se přes ten týden, když jsem chodil častěji, už se to taky nejde, no. Kolikrát přijdu zničený, teď jsem v první linii, že jo, takže... Já jsem jenom z té roušky hotový, já mám 8 hodin roušku na ksichtě, jo. Jsem jenom z toho unavenej. Prostě nedivím, to je nepříjemný. Já třeba přijdu, že bych si večer šel a normálně usínám v 7:30 u zpráv, jo. Takže to říkám, bývalé to... Přijdu spát, abych zase byl in, abych zase vydržel někde 8 hodin prostě v akci, jo. Takže... Kor teď v tom nozovém stavu to moc nedávám přes týden teď, jo. To jsem jenom 8 hodin v práci, jo. V vozovkách jenom, no. To tady taky můžu říct klidně, že ten výjimečný stream, že dělám u městské policie a prostě jsme v akci, jsme v první linii, zajišťujeme seniorům jídlo, nakupujeme, musíme perovat lidi, aby nosili roušky, jo, a prostě, aby dodržovali nařízení vlády, a některýma to fakt není jednoduchý, jo. Že někteří teenageři prostě nějaký zákony, feťáci a tady to, ty zákony moc neplatí, že jo. A jak je to vůči ostatním lidem, potom je třeba nakazí a tady to, tak jako není lehký to řešit, no. Samozřejmě my jsme v akci v ulici a musíme mít roušku fakt těch skoro 8 hodin, jo, když to řeknu. Fakt není jednoduchý, jo. Je to záhul, můžu říct, jo, že já jsem hrál v neděli a fakt hraju až dneska, jo. A kolikrát jsem rád, že si věnuju třeba malý, třeba 2 hodiny, když přijdu z práce třeba ve 4, no, a pak večer už fakt člověk třeba lehne k televizi, usne, probudím se a jdu spát, jo, takže je toho dost, no, není to jednoduché. No. A jak to se překoná, samozřejmě, určitě, doufám, že to nebude trvat, když už to nějak nejvyšší budu dodržovat, tak je naděje, že to nebude trvat půl roku, rok, a že to bude trvat jenom pár týdnů nebo měsíců, no. Ale musí se to dodržovat, všechny ty věci, aby prostě to netrvalo moc dlouho, jo. To je pro ekonomika doháje všechno, že jo, a to je pak špatný, bude to ještě horší. S prací ze všim, no, takže... Je ohledně teda té situace, co teď je, musíme taky pořešit, nemůžeme se tvářit, že to není, že jo. Ale když máme, slavíme 8. výročí, bohužel v této době, no, ale to prostě přináší doba, no, to prostě a... Bude hůř, protože všude ta chemie, všechno, buchy do ten věru tyčiny nasadil, jo, to může být taky nějaká, když to řeknu, musím nikoho obviňovat, ale buchy, co za tím třeba je, jo, že něco takového jen tak vznikne, z ničeho nic, to je taky divný, jo. Zdekorla píše, Filip je výstřední človíček, který občas dokáže pohnout předsedovi žlučníkem. Ale není špatný hráč, on má zásluhu, mou sledovanost spálova. No, on to tady trošičku očeřil, samozřejmě to jeho vyjadřování, takový netradiční na live streamu, to jsem taky docela z toho byl, z začátku docela, ale nevím, jestli se zvedla sledovanost, nebo jestli šla na druhou stranu, ale no, trošičku to tady oživil malinko, no, možná na tom live streamu, Filip, no. Tomíka nějak píše, chtěl jen mory, a to ne zase, to on jako hrál, jo, a tak, ne mory, on tady byl pár týdnů, možná měsíců, nevím, ale hrál tady jako aktivně chvíli, ale on je spíš singlista, no, až bych řekl, no.
asi vystřídal už více dvodů, co říkal, no, takže asi je spíš člověk, který není moc, nikde moc dlouho nevydrží, bych řekl, jo, tak asi tak, no. Taky bych asi charakterizoval jako výstřední člověk, no. A každý nějaký, že jo. Zdeněk Karla píše, Domin, to ne, Filipovi nejde o módy, záznamy streamu spalovat za poslední měsíce znám na spaměť. Tak to poznáš, no. Tak jak to se, jak jsem teď říkal, no. Píš prostě dlouho někde nevydrží. Dominika nějak, jsem popelář a pro nás to taky není jednoduchý v tom dělat. No, mám kámoše, který taky dělá popeláře a můžu říct, že s těma rouškama a všechno a to taky to není jednoduchý, no, určitě. Ty lidi, co jsou teď v akci, jakkoliv prostě, tak to není jednoduchý. Plejtvák píše, ahoj kluci, zdravím Plejtváka, zajímavý nejp. Ahoj, ahoj, Plejtváku. Stále 13 sledujících, pozdní hodinu, 3:45, super, kdo přišel teď, tak sledujete livestream k 8letému výročí založení serveru SR Spálov, Farming Simulator, Delik server, netradičně minule a dnes, těžba dřev, což taky patří k farmingu do ministerstva zemědělství, takže vidíte těžbu. Štěpkování dneska, minule to bylo spíš, že jsme těžili kmeny nebo řezali. Dneska už spíš štěpkování, trošičku změna. Do forty, do skladu vozíme štěpky, jelikož tady hodně výroben. Na to dojde k serveru, takže už budeme štěpky potřebovat pro výroben. Příští sobotu doufám, budeme to aspoň tak nějak směřovat k tomu, že by už bylo jaro, no. Chtěl bych přes týden už přes tu zimu se nějak překlenou. Říkám i tady celkově i klukům, že se pak může třeba přetáčet, bude 6., 7., 8., 9. den. Takže samozřejmě nejet nějak do večera přes noc a přetáčet. Tak třeba ty poslední den, třeba to, samozřejmě po doplnění dobytka, už nějak přetočíme, no, aby jsme už ten příští víkend už prostě měli jarní práce, budeme sejt, budeme hnojit a tak. Takže by se už třeba ty dva dny přetočily. Jste pro teda, tak myslím, že už ta zima, ten sníh, 14 dní vlastně, myslím, že už asi stačilo. Playtvák, můžu rád s váma, tady píše dotaz. Jak jsem říkal před pár minutama, nemáme to zastavený nábor, ale určitě pokud by někdo pak jako měl velký zájem, hrát na webových stránkách, které budou pokudme s tím z záznamu, nebo když si dáte do Google, které spálou vám vědou, tam je úřad práce, tam může kdokoliv samozřejmě dát žádost a pořadník, samozřejmě potom, když budeme třeba nabírat, nebo někdo odejde, nebo to potřeba vzít, tak třeba rozhodneme, že podle žádostí v tom pořadníku třeba vás vezmeme, jo, ale vás třeba pár týdnů, jo, se vám ozveme. Takže pokud dáte žádost, tak určitě budeme evidovat. Dobrý den, předsedo. A budeme určitě, čau. Hledám šepkovač. Tady jde pasece, to je něco tady, co najít. Takže Plejtváku, jenom na stálý hraní, hrajeme a pak do té žádosti napsat co nejvíc. A každopádně určitě jsme pozastavili nábor, jo. Takže tu žádost tam, jsem říkal, bude v pořadníku. A já je tam eviduju, mně přichází e-maily a já si potom označuju. A když třeba bude nábor, tak, nebo nějaký třeba odejdou lidi, takže určitě potom jdu po těch žádostech. No. Takže i co tam třeba mám v mailu, si může stát, že vám třeba odpovím za pár týdnů, ale můžete se tam tak nějak registrovat tu žádost. Teď byl celý březen nábor, no, takže nás sledoval pravidelně. Tak měl tu možnost si dát žádost a já bral jsem skoro všechny, dá se říct, nebo skoro. Vybíral jsem si samozřejmě, ale určitě si bral i mladší, nebo většinou zvyklí brát starší lidi. Ale brali jsme i nižší věkové kategorie. A samozřejmě i nějaký třeba pohovor na Discordu, je potřeba mít Discord, jsou tam podmínky na tom webu, jo. Tak přečíst na tom úřadu práce, tam rozklikneš ty podmínky a pak je tam formulář, který je potřeba vyplnit, dát hlavně aktivní mail
který je platný, abych si vám třeba potom mohl ozvat, to je důležitý. Že hodně se nám stávalo, že dávali žádosti a ten e-mail, byla chyba v e-mailu třeba, jo. A prostě já jsem poslal e-mail, odpověď a vrátilo se mi to Daemon. A prostě odpověď nedošla, jo. Takže určitě platný e-mail bez chyby dát, zadat. A co nejvíc o vás napsat, věk a třeba jak dlouho hrajete a farming, co o vás a už jste zrovna k nám a napsat co nejvíc, jo. Když napíšete jenom tři slova, mám zájem hrát, tak to třeba, když jenom napíše třeba trošičku lepší žádost, větší, čirnější, něco o vás, kurva. Tak určitě máte větší šanci, že vás vemu. Kolej. Třeba časem, nemyslím třeba hned. Sakra. Co robíš? Ajajaj. Aaaa. Ah. Jsem to vyhrabal tady. Viděl jsem live. No. Ty pěkně breakuješ, ty. Takže můžete vidět i takový extrémní pohledy. Jako Ural v Potoce, jsem tam traktor v Potoce. Má to za následek trošičku i ta mapa, že tu má bláto, samozřejmě. Ale není jednoduchý v těch kopcích, v tom season modu, samozřejmě, že je tady sníh. Takže některý stroje je fakt těžký ovládat, tady v těch extrémních kopcích. Je to i docela, tady v tom jezdit, dobrodružství. Takže můžete vidět, i to třeba někde nevidíte, jo. Takže... To sněh robí, no, to je klzisko ze všetkého, z každého povrchu na tom sněhu. Každopádně určitě sníh, to jste nehrál v season modu určitě, říká Marek, ale i normálně, když jim napije bláto, takže ono i v létě nebo na podzim, tady kolikrát jako na některých cestách polních, nebo je problém jet s torem i s předkem. No. Takže ono, to bláto, tady je extrémní, i když je sucho, jo, takže... No, trošičku ten tom reál moc není, když je třeba sucho sluníčko a klouže tady bláto, cáka. No. Ale tak jako, ale zase trošku zpestření to bláto. No. Je to trošičku, nejde to tak jednoduchý. Třeba jezdit po některých polňačkách nebo polích. Prostě docela jsou to extrémní kopce, no. A když se tomu přidá bláto, tak je fakt těžký nějaký kopce vyjet. A když se do toho zapojí ještě sníh, season modu teď v zimě, no tak... To fakt potom už ta kouzačka. Třeba ty nákladní auta hodně tady má problém, ta Tatra nám ani skoro nevyjela do toho lesa. No. Ale většinou ty traktory to tak nějak vyjedou. Traktory je stopka, určitě tady to moje ZTS, tady s tím, co jezdím, tak jako jsem ještě nehrál. No. A tak ZTS už samozřejmě. No. Už kdyby tohle nevyjíždělo, tak už nevím jakým traktorem, silnějším v retru. Maximálně pak kakýrovec nebo nějaký takovýhle stroje, no, celý taky máme na mapě. Nebo Škodovkou, 180. Máme tady další na chatu. Kde Karola píše, která kapacita jezdí s tímto modro-oranžovým hezounem? Horší jak já. A tam píše z něj Karola, Despacito miluje vodu. Minule koupal kdejaký stroj. No asi jako se rád koupe, ale jako já bych mu moc jako v zimě, ve střední zimě nedoporučoval koupat. Ono to není zdravý, i když bude zvyklej, není otužilej, tak ono to není moc dobrý se koupat. Jo, a ještě s traktorem dokonce, no, tak pro ten traktor to taky není moc dobrý, že jo. Čudupí jsem tam nějakou máňu, že jo, na tož Urala třeba, no, takže... Vidíte, je to extrém, padá sníh pořád, jo, což asi co hrajeme season mod v 19, tak takovou zimu jsme ještě nezažili, jo, protože minulý mapy na té Bohemce, když jsme hráli, do nás sledujete pravidelně, tam fakt jsme o sníh nezavadili, jo, takže jako tady v té mapě to je extrém, no, tady je jako sněhu, to fakt jsme na žádný sezóně season modu ve FS 19 neměli, no, tolik sněhu. Tak aspoň vidíte trošičku netradiční livestream, oproti třeba jiným dedikům.
My prostě děláme všechno v každém období, no. Takže budeme si, jedeme na ekonomiku, tak i tím dřevem si samozřejmě vyděláme třeba na pole, že jo. To je rozjezd mapy, vlastně my začínáme, končíme první sezonu teprve na čtvrtce Pumpe 88. A vlastně vkročíme do nové sezony, jakmile přijde zima, tak teprve na týmhle mapě padem druhou sezonu, no, takže hrajeme tři dny v fázi, vlastně období, takže ono to, vždyčku ta sezona trvá díl, než třeba na té Bohemce, co jsme hráli minulou mapu. A hlavně je taky ta mapa větší pole, i když my jsme začali, máme teprve 11 polí. Začali jsme takhle vlastně ekonomicky, postupně, kupujeme pole, jak vyděláme, jo. Takže nemáme hned všechno od začátku. Určitě i stroje pronajímáme, neměli jsme nakoupy. A samozřejmě musíme kupovat pozemky, jsou tady výrobny, tak kupujeme i pozemky pod výrobnama, aby jsme mohli využívat výrobny. Takže je potřeba prostě vydělávat peníze, aby jsme se dál rozvíjeli a měli víc výroben, aby jsme mohli využít ty plodiny, co pěstujeme. Potom třeba víc peněžit, než třeba jenom do výkupu obilí, že jo. Třeba do mlýna, nebo řepku na výrobu třeba nafty a dalších produktů. Brambory na výrobu hranolek a takový, jo. Takže je to takový pestřejší s těma výrobnama. Určitě lepší hra a i teď v zimě se určitě věnujeme víc těm výrobnám, krom dřevu. Takže nebo když máme ty polní práce udělané třeba i v sezóně, tak samozřejmě ty výrobny je potřeba dál obhospodařovat, už to takhle řeknu. A plnit je, aby vyráběli, takže ten čas někdy fakt jako je drahý. Je co pořád dělat na výrobnama, myslím. Tak píše, těch 140 korun je nějak dlouho. No, my jsme právě brali free, celý březen jsme brali free. Jinak poplatek je na 6 měsíců 140 korun, jo, ale já to můžu říct, my zatím bereme, když pokud někoho vememe, tak bereme minimálně do léta free, jo. Ten poplatek, já jsem tam teda, bylo tam bylo, když jsme náborovali, tam bylo napsané, že bereme free. Ale myslím si, že minimálně do léta bereme free. Ale jak říkám, nábor máme pozastavený, jo. Ale jinak, pokud teď máme sponzora, že nám to platí náš jeden VIP člen, sponzor, takže nabíráme free. Je minimálně do léta, vlastně do té doby, co sponzor bude sponzorem, náš vlastně VIP člen. Maca, takže ale o to nejde, o peníze, jo. Prostě ty peníze tam jsou spíš proto, aby jsme oddělili zrno od plev trošičku napsaný, jo. A, ale říkám, momentálně nenabíráme, jo. Zdeň Karola, je mi trochu líto, že nestreamujete častěji, Babiš streamuje každý den. Hmm. No, tak Babiš může, ten je za to placený. My musíme pracovat, že jo, aby jsme byli živi a Babiš si dělá image s týmama, tak možná taky, ale já si myslím, že ten jednou týdně udělat si čas, třeba tu sobotu, je optimum, si myslím, no. Kando, já ti ještě dosypu. No, já čekám. Myslím, že máme teď... Ještě nemám, až mi vysypáme, Kuberte. Nemám, a jo, to. No, tak já, sorry. Děkuji. No, se zaplnil bunker, tak. Jo, mě to vysypalo, já jsem teď koukal na chat, takže se ještě vracím. Mám tam asi 39%. To byl zajímavý odvoz. No, i to jsem nevěděl, že máme tady toho. No, to je taková multifunkční foršit vlečka. No. Můžeš v obchodě ji změnit na rozmetadlo, na krmný voz, aha, a i na silážní vlek.
A má toto čelo aj na pravej strane, na ľavej si môžeš zvoliť v obchode. Á, tak to je novej, to ani neviem. No, vidíš. Jo, ja, nové. To si kúpil nebo prenajal tady ten? Prenajal, nie, kúpil som to. No, super, tak jestli má aký využití, tak ty ostatní teď ví, že tuhle tu vlečku Forstrita můžete potom využít třeba na víc prací v dílně, se pak teda může že jo, změnit ten vlek. Předělávat, tak. Super, vidíš to. O to se ptám, když se to tady vzalo. Vlastně v tom novém paku máme i nějaký nový mod, já jsem s ním ještě nestihl seznámit. Takže jako, ani nevím přesně, co tu máme. Tak píše, že poslal žádost. No, říkám, žádost si můžete dát. Otázka toho, jestli někoho vezmeme, se rozhodneme se Šunkem, kde třeba odešel jeden člen dneska. Uvidíme. Je možný, že kdo odešel? Jirka. Ten Jirka, víš? Protože on sem přišel pod nickem takovým zajímavým, to nebudu komentovat. No, tak jsem jako řekl, že si hraje někde jinde, tak jako proč nejde hrát jinam, a on jako, že jo, že se omlouvá, že teda jako bude hrát, že hraje jinde. No, tak já. Já jsem viděl v logoch, že přišel a po nějakých 15 minutách odešel pryč. No, protože on se, on to propálil tím, že si zapomněl změnit nick a měl nick v budoucí, měl nick na serveru, vlastně ten, co má na novém serveru, takhle, když to řeknu. No, takže, jak se to propálilo, pak se teda omluvil, já jsem teda psal, jestli by přišel, že máme výročí, já vím, že, jako, že byl málo aktivní tady to, že si přijde dneska, že mám prostě, že máme live stream výročí 8letýmu, takže teda, že přijde, no, ale pravděpodobně asi měl v úmyslu jako odejít, no, asi po tady tom streamu. Ale jelikož si zapomněl ten nick, co má na novým, takže se jakoby propálil, tak už radši odešel hned. Takže jsme o jednoho míň, nevadí, ale jako říkám, nevím, jestli někoho vmem. Určitě žádosti si tam nějak můžete dát a určitě nějaký pohovor na Discordu, pokud jsme se Šunkem rozhodli někoho vzít. Nutností mít Discord, mikrofon samozřejmě, určitě uvidíme. Momentálně pozastavili nábor, ale samozřejmě potom ohledně toho třeba, že si vydají ten Filip a vršit Jirka, jak je možný, že třeba do pár týdnů, když si dáte žádost nějak a bude konstruktivní a budete mít fakt zájem, prokážete, že máte fakt zájem u nás hrát nastálo, takže je možnost, že se třeba vozíte, ale jako nebude to třeba zítra pozítří, může to být za týden ze 14 dní. Stále 12 sledujících, takže i tuhle tu hodinu duchů, na 112. hodina, lampa ještě svítila. 112. hodina, štěpkovač tady pořád funguje. To je dobrý. No a my streamujeme 3 hodiny, myslím si, že se chýlí náš stream. Pomaličku se chybí. Jsem rád, že tohle ten den, nebo vlastně by včera ještě, větší 8letýmu, jsme se takhle sešli na tom live streamu, že už máme nový znak, nový pak modů a že nás dneska sledovalo fakt i chvíli 30 lidí, což je super. Říkám, že si znak dal doleva dolů. Teď. No, to je dobrý. Na trošičku recese, tak teď vidíte znak vlevo dole, nulej. No, prehodím věci. Že jsem vás slyšel tolik na live streamu, pokud nás, na nás koukáte ze záznamu, takže určitě i třeba vždycky po streamu nás je sedm 150 a dalších třeba 200 následuje ze záznamu, jo. Takže i tak super, sledovanost kolem 500-600, jo. Akorát, že minulá byla 350 lidí jako by, že jo, z dřevařských prací, samozřejmě láká míň, že jo, těžba dřeva. Ale spolních prací, co jsme měli během sezonu, tak v průměru 500-600 sledování, jo, i víc, jo. Sledující samozřejmě i ze záznamu, minimálně těch 50-200 live a pak dalších 300 z záznamu. Takže máme pravidelné diváky, třeba kdo stíhá live stream,
je super. Nevíme, jak dlouho budeme streamovat, jak bude... Marku, nic řeši. Jo, čas. A... Plačení od Kubika. Když bude čas, tak příští sobotu, kdy byl stream. Se nějak rozjeli, ne? To tu nestíhám kácet. Protože všichni odváže, jenom jeden tam kácí a šepkuje, že jo. Píše z něj Karola, ještě konec, ne, ještě chvíli dejte, tak Pavlí Karola píšu, že ještě máme chvilku dát, takže ještě tady jsme, ještě můžeme něco, jelikož je to, dá se říct, výročí livestream, tak to můžeme trošičku natáhnout, no, záleží na Mirovi, to je streamer, že jo, vlastně si se předseda, ale určitě nenazuju, když někdo bude chtít končit i třeba streamem, tak prostě s tím se ukončí. A už tě, tak já můžem, je... já do rána zapnu ty počítač, ne, jo, bude spát a bude to koukat. Dobrý, jo. Takže dneska bude ano, stream, procese, bude stream do rána do 6, akorát uvidíte jenom obrázek na Urala, jo, a... Ale bude tady ticho, tak to asi nebude moc dobrý. A pošlali mlík na teba, aby si ani ty nespal. Jo. Je to, nadsázka, ale... No tak ještě můžeme, tak jako zítra nestáváme, je neděle. Já jdu makat až pondělí, takže můžeme třeba ještě nějak... A zás Matěha do vody. Pár desítek, ještě prej říkal tady, teda říká tady Miro, nebo nespasí to. Říkám Nikem, tak víte, o koho jde, že prý ještě potřebuje umýt další traktory, jo? Že už umyl Urala, už prý umyl, až ještě prý, ještě nejsou všechny traktory umytý, jo? Takže ještě prý bude koupat, prý. Traktory prý, tak, že jo, Miro? Ne, nevím, nevím. Ale my na to máme vapku, nebo musíš hned do lázně, jo, pak jako rezne, ty jako a... A to nejede, že jo, když to píš Máňu, tak ty ucpe všechno motor, to, já nevím, jak to má pak jezdit tady ty stroje. Aby příště to mytí bych řešil tou vapkou, jo, bude to bezpečnější a myslím si, že tak to taky bude čisté, nemusíš hned koupat z potoce, že jo. Tak to bylo trošičku odbočení. Dobře jste pohnuli s penězi, dřevo dělá kasu, máte skoro mega, píše z něj Karola. No, my už jsme koupili nějaký výrobny, už jsme měli předtím peníze z výroben samozřejmě, nějaký, tak jsme koupili nějaký výrobny, já nevím, nějaký pole budeme kupovat určitě, nevím, jestli jsme nějaký, zatím asi Marku nekupoval pole, že ne? Určitě chceme vydělat, potom něco prodáme, nějakou štěpku, když stoupne cena ještě do konce zimy, tak budeme, určitě musíme koupit nějaký pole. Máme jenom 11 polí zhruba, což není moc, na 3 dny na fázi. Takže už měli jsme přes milion určitě víc peněz, ale koupila se výrobna, tuším, na výrobu hnojiva, že jo, myslím. A na výrobu osiva jsme koupili, takže ono, oni ty pozemky pod těma výrobnama jsou docela drahý. A je to i reál, že samozřejmě vlastníme všechny výrobny nebo pozemky pod výrobnama. Takže musíme si na to vydělat a posunutě na ostatní výrobny a samozřejmě i na pole. No. Takže doufám, že ještě nějaký pole kupíme a na jaře vyjedeme. Minimálně možná ještě se koupili dvě, uvidíme, na to budeme finanční. Minimálně jedno pole, určitě nějaký lán. Lán stojí kolem 500 000, 600 000, takže ono, ty pole nejsou zadarmo. Budeme určitě investovat do dalších polí, musíme měli víc polí. Další případ. Roman Pruska, já vás pozriem aj dvakrát, to jste z záznamu. No, tak teda, si krvandlivej. No, já se vždycky podívám na stream jednou, abych věděl, co jsem tady pásal za nesmysly. Se zkritizuju a už to po druhý radši nechci vidět, jo. To, takže já vždycky ten stream vidím tak jednou z záznamu a stačí myslím, jako jo. Nemusím se poslouchat. Ne, počkej, tam sníš. To je na dotaz vlastně, tady píše Roman Pruská.
A Zdeněk Karola píše, Despacito nemá chybu, prej. Prej by si to jako, myslím v tom dobrým slova smyslu, nebo jsme na těch chlupem rektory a... Nekedy jde karta, to ti povím. Ty chudáka 77-45, jak dlouho vydrží, nevím, než mi to uvidíme. Aspoň se pořádně umeje, no, tak to, že jo, no. Tak, no a to tak třeba je sátem. Co to, to, to? To už ta, i ZTS, jo, to už jsem to nevím. Do toho sněhu, jako do dohromady moc se mu nechce. Zdeněk píše, Roman Pruska, tak přijíždím s Pálou ze záznamu od rána do večera, mám to jako kulisu v pokoji. O, tak to je pěkný, no, to je kulisa. To je dobrá kulisa. No tak já si myslím, že už nějakou hodinu máme odstreamovanou za poslední 3-4 měsíce. Tak ono, když se to veme, když se to spojí, tak ono jako co, asi už je to dost hodin, no. Nějaký vlog jsem natočil, že jo, 8 vlogů mám, no. Jelikož jsou live streamy a fakt jsem limitován časem, že ty Kubertovo vlog, nevím, kdy bude 9, teda, když to takhle řeknu, ale je taky 8 let spálová, tak 8 vlogů, no, tak to řeknu, no. Takže bude 9. rok začát, tak udělám 9. vlog brzo, no, tak nějaký... Já jsem teda původně myslel, že bych udělal nějaký vlog k výročí 8letýmu, ale prostě na to nemám čas, jo. A myslím si, že ten stream to nahrazuje, jako tak jako, to není ani o tomu vlogu, a já jsem vlastně dělal hlavně vlogy, když nebyl streamer, když jsme nestreamovali, jo, a nebo mezi tím, když třeba jsme testovali, když jsme třeba představovali mapu, jo, když byl nějaký důvod, že představit mapu, nebo něco, já jsem představit znak v nějakým krátkým shotu. Fandy, tady ta pěkná brigádu. Ale bohužel časově to fakt nedávám, takže jsme vlog představili aspoň tady v tom live streamu, no. A samozřejmě na fore, na Facebooku určitě, no. Kam? Na můj tak, ne? Sem? Je. Tobě? Nevím. Akorát píše, ano, v dobrém, tak v dobrém... Jo, dobré tam, píše, tím. Že Despacito nemá chybu v dobré, no. Tak. No. Jsme rádi, že občas umeje i ty traktory, tak to je. Ne, ale tak ono, to je ukázat aj ty věci, co za ty stanu za kamerou, nie len. No, teď určitě, určitě. Co se ještě, nechceš umět můj traktor? Daj sem, a je utopí. Ne, já se uberu mapku radši. Já mám teprve první den dneska, jo, takže jako... Mám na to teprve 3 hodiny a 40 minut, zhruba. O. Nebo 3 hodiny, celý 4, to ani není. To ani... Takže já se umenu sám, děkuju. A bude mi stačit vapka, nebo třeba potok. Teď máme žádný to... Ano, přehradu. Tyhle, ten přehradu. Jelikož nás sledují takový zase tradiční fanoušci, jako je Karola a Prusek, tak prostě ten stream musíme natáhnout. Když je to prostě slavnostní výročí, no, určitě natáhneme, už ho natahujeme. Cipci. A... Stále nás je tu 5, to je super, začalo nás vlastně 8 dneska. A když nás je 5 a 17 staré 11 lidí, no tak to ještě hůl. Já nevím, co bych ještě tak nějak měl říct, protože jsem chtěl tak nějak něco zavítat do historie spálová, což jsem tak nějak během streamu určitě řekl. Byly tady dotazy, kolik nás lidí tady hrálo a tedy. Pak jako to je taková otázka jako... Super. To nám spadnu, pejcak. Mm-hmm. Otázka, že do Pranice, kolik lidí za 8 let hrálo na Spálnově. No, nevím, jestli by se dalo zjistit. Asi ne, asi zjistit nedá. Píše, že hned zpět. Jdu hned, jo. No, píše. Zase mi to nechal plné to. Dobré, ne?
A jo, jestli budeš chtít Zevu Karol na serveru, tak tebe beru. Jdeš farming týden, jsi ještě neposprněnej. Špatnostma, jo, některých lidí, nebo lovci modů a nevím co ještě, jo, a čili jsi zkažený modama, takže určitě třeba by byla možnost tě vzít třeba sebe. A určitě, když třeba tady ty lidi reagujete, nebo tady to, tady se seznámíme, nebo tady píšete, třeba nás sledujete pravidelně několik týdnů, určitě radši vemu vás, než tady lidi, který neznám. To každopádně. Vím, že jako vás sledujete už několik týdnů, nebo měsíců. No, takže já jsem sledoval i mimo nábor měsící. Třeba, jo. To byla možnost třeba... Říkám. I mimo nábor je možnost třeba někoho sem tam vzít. Jako samozřejmě fanoušky, který třeba následují pravidelně jako vy. Jo. To ne je normálně. Někdo spavnul, nebo... Jo jo, mě to vyhodilo, ale už za chvilku budu zpátky. Já myslím si, jestli jsem nespad já, co? Bych se tady vykecával sám pro sebe. Že ty spadl. Když si po půl hodině, jestli tady podívám sám ze sebou, že? To by bylo smutný, jo. Ale to mě se stalo včera, jsem nahrával pro děti úkol a po hodině jsem si všiml, že mám vyplej mikrofon. Aha. To je taky dobrý. A děti se diví, kde je náš učitel, jo, to je dobrý. Já to nahrávám dopředu, pak jim to hážu na YouTube, takže jsem pak musel všechno no, znovu. Jo, že to nebylo live. Nebylo. No, tak to jo. No. Tak to je dobrý. U nás tady učitelka přes WhatsApp to komunikuje, jako by live. No. To kdyby ty děti neodpovídali, to by asi zjistila, že? Protože prostě to nějaký ticho, co mě nikdo neslyší, že? No. Ale dobrý si to takhle, když nahráváš, potom dobrý zkontrolovat, no. To tak neposlala, bylo tam nic, slyšel, že jo, nechala to vypít. Tak já říkám kolikrát taky, když jsem třeba hůř slyšet, si mě vůbec někdo slyší, abych se nevykvěcával, ale pak jsem vzal rezistu, že jsem nebyl vůbec slyšet. Proto ty píšu, jestli mě slyší, nebo jestli jsme vůbec slyšet jako minule, veď. Minule to prostě s tím zvukem bylo špatný, takže se ten livestream taky nepovede, že jo. Protože ty technické problémy jsou, minulé byly... Synchron, jo, kluci. Jo. Takže někdo to není jednoduchý. Mě je teda to. Ty šotky internetu, ty se nám do toho opřou. Takže... Záhady vždycky nějaký šotky, co nám tady přikazují ty livestreamy. To bude další synchron. Zdeň Karola, jak oslavil předseda včerejší výročí? No já oslavím dneska. Už piju čtvrtý pivo asi. Takže... No jediná cíl. Včera jsem si dal taky 4 piva teda, ale... Okay. Když jsem mrtvej z práce, tak jsem byl mrtvej, no. Už asi v 9:30. Včera jsem byl mrtvola, no. Včera jsem dal tak nějak na ty... To nový logo jsem zveřejnil. No a původně jsem chtěl jít večer na web, teda na web, na server. No ale jak si jsem si dal pár pivek a prostě nějak jsem nemohl stát s tou gauče, no, nevím proč. A pak jsem nějak usnul, pak jsem si nějak probažil spát, no, takže jsem byl docela od pondělka do pátku, tak nějak jsem zmuženej, no. Takže fakt jsem se dostal, byl jsem v sobotu tady na livestreamu, pak jsem byl v neděli, 3,5 hodiny. Tak pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek, fakt jako mrtvej, no. A hlavně samozřejmě přijdu z práce, věnuju se třeba rodině, že jo, pak, že půjdu večer a večer padnu a konečná, no. No. Jsem rád, že se vyspím do druhého dne, no. Kor tý dnešní nově nouzovýho stavu, tak je to náročný, no. Dělat v první linii a lítat celý den a v té roušce, jak jsem tady už říkal předtím, jsem předestřel, není to jednoduchý, no. Fakt ta energie není prostě, jo. A fakt člověk jde rád, že jde třeba v 9 spát, v 10:30, jo, a... No, aby se ráno se stávat v 6 a... No, tak jako, je to výjimečný stav, jo. Nebude snad trvat věčně, no. Když se prodlouží do 30. dubna,
No, tak to bude pěkný ještě měsíc. Pěkný duben ještě bude, no. Ještě duben jezere spalo v pere v nouzovém stavu. Ale tak ty sobotní livestreamy se snad zachovají a minimálně tu sobotu určitě, když se tady sejdeme zatím, tak samozřejmě určitě, když budete měli čas přes týden, nějak ten čas pokročil, dokrmí dobytek, určitě budeme přetáčet. Doufám, že teda tu příští sobotu už vyjedeme do polí, no. Myslím si, že jako třikrát streamovat už z těžby dřeva už nebude tak dobrý. A už bych taky rád vyjel tím kousečkou nebo pluhem nebo něčím, no. Když mám novej stroj, že jo, nový ZTSO, tak vlastně je co slavit, máme novej znak, 8 let serveru a já mám nový ZTSO, takže je co slavit. Moje. A co už s tím traktorem už taky vyjet do polí, že? Tu vlečku se dá jezdit, ale pole je pole. Dneska teda jedeme štěpky ve velkým. Takže super, protože určitě budeme mít možnost o tom zpeněžit i do výroben, nebo až stoupne cena. Roman Pruska, v potoku je čistější voda, no, tak jako tady třeba při těch lesích, jo, no, nevím, jestli ve všech potocích je čistá voda, při dnešních je všude, ale tady na Stálově, jo, to je jasný, tady. V 80. letech ještě nebyla zkažená voda tolik jako dneska, no, 20.88, to ještě byla dobrá voda, no, to ještě můžeme mít tak tolik klidně v potoce. Zde je Karola. O, moc děkuji předsedo, velmi si vážím nabídky, ale přece jen počkáme, s tím se v farmingu zatím jako lama. Musím zkoušet vše, modernu, reto i ritor. Určitě, jasně, Zenku, vyzkoušej všechno. Vyzkoušej třeba mytí traktoru v potoce, třeba vapkou, třeba zkoušej modernu, retro, určitě. Jako v singlu, jasně, jo. No, hodně lidí tady třeba hraje u nás a hraje single, že jo. Jasně. Krýcak taky to točí videa, že jo, hraje si v singlu, má svoje imaginární 3D farmu, že jo, a ještě obšťastňuje lidi svýma videama, já jsem tam na pár koukal, myslím, že super, takže samozřejmě každý má nějaký aktivity na server, proč ne, v singlu, natáčí videa, to je super, myslím si, že není jenom jezer spálo, není středem světa, jo. Určitě kluci hrajou, myslím, že proč ne. Natáčí videa tím líp, čím víc videí na YouTube z farmingu, tím ta hra bude určitě víc vítat, bude jí hrát víc lidí, což je super a třeba bude víc potom žadatelů třeba na servery a tak. Dobrých žadatelů, kteří mají zájem hrát, kteří mají zájem hrát třeba i retro nebo i jiný styly, nebo modernu, nebo proč ne. Myslím, že jenom houšť, aby farmy měl víc příznivců, víc hráčů, než nějaký 3D střílečky, nebo já nevím co. Virtuální zemědělství. Myslím si, že to je určitě lepší, než nějaký střílečky. Jako. Že jo, Jindřichu Rousku? Tady srážka. Pojď. Ale počkej. Pojď. Jestli mi to odřeš, mám nový traktor. Jestli mi to odřeš, tak mi natřeš ty blatníky odřený. No, to jsem se stejně opřel tady. Choď, co mě mohl zastavit, bo bychom se nepohodili. Ale jdeme vleky, ty nevadí. Jsou pučený. Ty můžeme odřít prej, to je v pohodě. To je, pojišťovna to zaplatí ty vleky. Ty jsou pojištěný. Pojišťovna to má pojištěný prej. Tyhle vlečky. Ale jsem dostal překvapení, že jo?
Karol vydal stroje. Kdo? Zaural. Co vydal? Vydal traktor. Tam on vydává hodně strojů modů přední dobou. A nebo vlastně má hodně VIPček vlastně, by moc free nevydává vlastně. 7245 vydal teda. No už tady dlouho Karol nebyl na streamu, no. Už si nás pozdravil, přišel. Karol Zaurálek, no a to byl jednu dobu na Bohemce, tradiční divák. Zdravím Káju, jestli nás bude ze záznamu někdy přijít. Se podívat na Spálov. Pozdravit nás. Chci se lubit, až můžu to lubit. Roman Pruska píše, u nás v práci musíme nosit respirátor a já mám s tím velký problém. Já nosím okuliare, už nech vynajdu liek a bude to znova v pohodě. No, to je největší problém, že ty, co nosí brýle, takže se jim strašně mlží pod těma respirátorama, růžkama. No, vím, že jenom nějaký ty noučilovky, že se nemlží, ale jinak ty klasické respirátory, tam je problém, no. No je to jednoduchý, no, určitě. Když nosí brýle, tak je to ještě horší, protože krom toho, že špatně se dejchal, ještě prd vidí ty lidi, no. Pak to vydali blí holé a omlátili další občany chudáky. Takže fakt jako ty, kolikrát ani se nevidí. No, vidí to a vidí se to, no. A nejhorší to mají kuřáci, který ještě přes tu roušku musí mluvit, že jo. No. To je úplně štěstí, jako. Jdou po ulici, vždycky od tvýho roušku natáhnou a zakryjou, jo. To radši nekouřím vůbec semenky. No, nebo já říkám, ty tyhle no. Tak jako si hulte, ale někde si zastavte, někde za barákem, někde, a ne na veřejný prostranství, jo. To je jako kdyby si nemohli někdy zastavit za ten baráku a za ulici tam, jo. Nebo prostě někam postýkám, tak neholi, no, ale prostě to vypadá potom, když jdou po ulici, že jo, na náměstí a hulí a potkávají lidi a odkrývají si roušku a to pomůžou, to pak nemusí, to je k ničemu. Nemůžu se zastavit někde prostě mimo lidi se zahulit, prostě. Je to taky nezodpovědnost prostě. Je. Jsem pořád a je. Takže budeme dávat chvilku pokuty, my zatím upozorňujeme, ale nic nějaký nebudu mu pozorovat. To je zodpovědnost některých lidí. No. To ani neuvědomují prostě. No. Že ohrožují sebe i ostatní třeba. Tomáš Svoda píše, nazdar divočáci, všechno nejlepší. To děkujeme, Tomáši Svobodo. Teď už teda předevčírem jsme měli výročí 3.4., ještě to zopakuju. 3.4., což bylo předevčírem, už je neděle, tak v pátek Jezere Spálov slavil 8. narozeniny, 8. výročí. Děkujeme za přání, hodně jste nám přáli na Facebooku, zveřejnil logo, v pátek už. Děkujeme za přání na Facebooku, že nás se dostali ze záznamu, z těch, co nám přáli. Určitě děkujeme, myslím si, že osmička je šťastný číslo. A psali jste nám dalších 8 let, no já doufám, že třeba jo. Vydrží zdraví a vydrží komp, určitě si nějaký třeba koupím, takže doufám. Takže a farmy další budou a že vydržíme a určitě třeba dalších x let, ne, myslím třeba, že zrovna 8, ale třeba za 2 roky dáme 10, no, a bude velká oslava, kulatiny budou, no, takže děkujeme Tomáši Svobodovi a píše ještě Tomáš Svoboda, já jsem si dneska neměl ani kde uprdnout, na to, abych se zapaloval. No, tak tomu můžu říct jednu věc, tomu je ten Ford, co koloval na Facebooku, že paní v obchodě měla strašnou chuť kýchnout, jo.
A aby to ještě byl teda vtip, když se ještě nemuseli nosit roušky. A radši než aby zbudila nějaký jaký poplach, tak si radši prdla, jo. Takže to je zajímavý for. Takže aby si zase radši prdla, aby mě ještě nezavřeli, jo. Takhle, no. Takže, no. Potom, když pak mě někdo nějakou kejchne, no to pak je fakt lepší, aby si prdnul, no. Kurpa, tako. To je pravda, no. Takže, no, je to tak, no, že jako, jak píše Tomáš Svoboda. No, ale já jsem od pondělka do pátku taky nikde ani pořádně neto nezastavím. Na to, která nekouřím, nikdy jsem nekouřil, ale... Někdy je lepší si fakt v krámu nekejchat, jo, spíš si prdnout, no, když už v dnešní době, tak, no. Já doufám, že to přečkáme a sice říkají, že ono to možná bude trvat i pár měsíců, že taková zimová doba, že už si lidi snad ty roušky budou nosit pořád, a když už nikdy nebudou podávat ruce a takový, jo, takže to je trošku extrém, co tam bylo i ve zprávách dneska, nebo ta nadsázka, že bude doba před koronavirem a po koronaviru. Já doufám, že ne, že to je přechodný období a že nebudeme tady nosit skafandry a masky a další inzle, to doufám, že ne. Doufám, že se to zastaví a že to je dočasný všechno. To byl blázinec pak, jako to nosit x let, nebo já nevím, to ani musím říkat tady. Naštěstí my tady nemusíme mít roušky, tak to ne. Jelikož jedeme přes net, jedeme 3D farming simulator, Dedic server je z Respalo. A jsem rád, že teď roušku mít nemusím, aspoň tady. Ještě by nám ten koronavirus nehodil počítač nějaký virus, že? No, to by ještě scházelo. Ještě to není radši, ne? No, to už by, to by ještě tohle to do baráku. Ještě tohle do drátů a do vysílačky. To už můžeme úplně zabalit. Se ani neoprneme, neukýchneme, až se ani nemůžeme zahrát, no to ne. No, tak to je taková trošku nadsázka. Tomáš Svoboda. Super, nevím, jestli nás jdeš pravidelně. No, to mě možná něco říká. V letě v roušce chcíknu, no to taky jsem, dneska jsme, nebo ne, v pátek jsme provídali v práci. Takže jako lidi, ještě teď je to v pohodě, jo, ještě nějakých 5-10 stupňů, maximálně 15, no a to už bude 25-30. Tak lidi, co už tak nějak s dechem, nebo tajto, nebo nějaký ty alergici, nebo já nevím, co mají nějaký astma v těch rouškách, nebo i ty starší lidi v těch rouškách, to bude prostě neštěstí, jo. Proto právě je dobrý to, by bylo dobrý to udržovat teď, že v tomhle období, aby prostě se ten virus zastavil, aby to nemuselo se překlout do nějakého léta, do července, do srpna, jo. Takže je to fakt jako, nevím, jak dlouho to bude trvat, ale to bude neštěstí, jako v létě. Jestli přijde nějaký velký vedra, což poslední roky sem tam jsou, no, už asi se střídá od týdne od týdnu. Ale jako ve 30 stupních nosit tu roušku, jenom já v práci, to asi exne taky. To bude jako zajímavý. To vůbec nechci ani domýšlet, jestli fakt budu muset. To bude průser, no. Takže to fakt budeme potit ještě v rouškách. A, no. To aby vymysleli i potom nějaký roušky do bazénu, ne? Vysoplávek. Ale taky to trošku, ale to už jako může se stát cokoliv, určitě nemá co mi předjímat nic, co bude. Ale už lidi na to vtipkujou, myslím si, že lidi neopustil humor, jo, protože to polujou vtipy na Facebooku, to snad může jenom v Česku. To asi snad lidi dělají prdel ze všeho, i když ono to není moc jako k smíchu, ale jako na jednu stranu aspoň nějak se člověk musí zabavit, že jo, a on to asi trošku na škodu prostě být optimističtí, jako být prostě v dobrý náladě a třeba si i nějaký vtip vůči tomu třeba to, co se děje, proč ne, to trošičku zlepší náladu, tak to úplně na škodu.
Píše Tomáš Svoboda. Jo, sleduju vás pravidelně, jen jsem se teď pár streamů vynechal, vedra budou. No tak pokud si vynechal pár streamů, tak se na nás můžeš, Tomáši, podívat v záznamu. Třeba jednou aspoň, já taky koukám jenom jednou na ty záznamy, takže pak už nechci moc poslouchat. Takže si takhle říkáš live streamu, sleduješ, dobrý, super. Takový pravidelnější divák, Tomáš Svoboda. No, tady říká, no, vedra budou, no, vedra budou, a Tomáš Svoboda píše ještě, lidi budou padat jak mouchy, no, tak určitě budou nějaký klapsy, jo, už teď má být 22 stupňů snad ve středu, takže už toho bude, to už bude, to nebude moc dobrý, to já v té troušce v práci taky cítím asi, to já nevím, jak by, jako by myslím, to bude zajímavý, to už korpadnu večer, musím pár mínku dostanu fakt až v sobotu. Jestli tady ten celý týden má být 20 stupňů, 22 dokonce někde, tak je to už... Jde do tujího, no. Píš, lidi budou padat jak mouchy, no. Sorry. Já možná i padnu jako moucha. Ne. To je zase, že člověka unavuje, no. V těch rouškách bej. Je to těžký. Roman Pruska píše, no to může být. Radí, že se to nešíří vzduchom, no, ještě tohle do baráku. No, tak jako je to, dá si říct, jako tak nějak jako chřipka, akorát je to 20x nakažlivější než chřipka, no, tak o to svědčí něco, že fakt tam stačí dotyk, někdo se něčeho dotkne a vy se toho dotknete, jo, že proto ta dezinfekce a tady to je hodně důležité udržovat, jo. To není jenom roušky, ale fakt když jste někde venku, tak třeba si dezinfikovat ruce, jo. Protože nakažený šáhne na zábradlí, vy na něj šáhnete a žádná rouška vám nepomůže potom, jo. Když si neumějete třeba ruce, jo. Potom. Takže ono je to prostě, musí se dodržovat asi víc věcí, než jenom rouška, no. Když jsme mohli aj rozmýšlet o ukončení, to za chvíli budeme mít 2,5 miliona. Bude plná ta sypka. Zdeněk Karola ještě píše, něco zlé k něčemu dobré, lidi aspoň trochu zpomalí, uvědomí si hodnotu svého zdraví v partnerství, to může být na pomocnou a hlavně příroda si od nás oddechne. Viktor Výbošťok, co jdete aj nočnů? Co jdete aj nočnů? No, jak říká tady Marek Kašunko, místo předseda, je zde spálo, a editér. Natáhli jsme to, je půl jedný, děkujeme všem, že jste nás sledovali, momentálně 15 sledujících, budeme rádi, když si dáte odběr, nebo si dáte třeba přihlášku do fanstránek, určitě můžete těšit příští sobotu na livestream, děkujeme, že jste, budeme pomalu končit, sledovali dnešní livestream, výročí 8letýho, jak má název i z záznamu, bude mít název tento livestream. Žičku v anonymitě, co děláme, takže necháme název určitě 8letý výročí a budeme končit. A určitě děkujeme jak Tomáši Svobodovi, Romanu Pruskovi, Tomáši Svobodovi, Jindřich Rousek následoval, Zdeň Karola, Roman Pruska. Děkujeme všem, že i minulý streamy, i dnešní výroční stream, jste nám věnovali pozornost. I vám ostatním, co jste nás sledovali ze záznamu, že jste nemohli sledovat live stream. Třeba napište i do komentáře k tomuto videu, jak se vám líbí náš znak, který jsme tady představili. Nejdřív byl vpravo nahoře, teď levo dole. A jak se vám líbil náš stream, třeba si dejte odběr. Už se můžete těšit i na jiný práce, na jarní práce, na polní práce. Na této mapě Schwarze.88 na Redix serveru JZR Spálov. V dalších týdnech doufáme, že bude mít dispozí to čas a že soboty budou pokračovat.
a zahájíme, doufám, že už teda příští týden, novou sezonu, druhou sezonu na této mapě a spolních prací, kam patří farming určitě. Tak jo? A děkuji i všem, co se dneska, co tu dneska byli z členů Jezere Spálov, že dorazili na oslavu, samozřejmě všichni nemohli. Takže aspoň, že nás bylo těch 8 na počátku, super. A budeme se těšit na dalších streamech. Děkujeme, příště, mějte se, ahojte. Čau tě. Mějte se, kluci, ahoj.